vás, přátelé, moje jméno je Gnosis, tohle je Luboš a vítáme vás u dalšího dílu Narrativ podcastu. Já bych se tě na začátek zase, kámo, zeptal, jak se dneska máš. Super, natáčíme další díl podcastu, takže se mám skvěle, ale je nutný říct, že těch věcí se teď je strašně moc, nový podcast, studio, život a jako úplně nemám čas si to vlastně jako prožít, takže se těším, až teďka příští týden poletím na dovolenou, budu to všechno moc jako zpracovat, ale všechno jakoby je super a jsem strašně rád za ten vlastně pozitivní ohlas těch lidí na ten vlastně jako první díl, který jsme vlastně vypustili a baví mě vlastně kam se to bude posouvat, jak posouvat vlastně jako dál vlastně, ale byl jsem trošku nervózní, když se to vlastně jako vypustil, jaký to jako bude mít ohlas, ale ty první reakce jsou vesměs pozitivní, takže jsem z toho fakt šťastný a vážím si jako každýho komentáře a každýho sdílení. A minule jsem se tě na to nezeptal, takže teď je čas zeptat, jak se máš ty, Gnosi? Hele, u mě klasicky dobrý, všecko krásný, krása střídá nádheru, spousta práce, teďka fakt bylo náročný období, co se týče času, takže taky se trošku těším a doufám, že v tom létě se to maličko zbrzdí, taky už se těším aspoň na nějaký prodloužený víkend, abych si trošku jako odpočinul hlavu, ale všechno je jak má, přesně jak říkáš, mě hrozně jako potěšily ty feedbacky, které jsme vlastně dostávali, fakt napsalo spoustu lidí, už si to i nějaký lidi zaplatili, což je pro mě vlastně hodně jako výjimečný a těším se vlastně, co tato cesta novýho přinese. No, máme si, myslím, před sebou nějaký rok na to z toho jako vybudovat něco zajímavého, něco soběstačného a mám hroznou radost, že se něco zase buduje. Jo, že můj poslední jako budovací projekt byl vlastně Jiskra, to už je jako 3-4 roky, takže teď jako zase něco nového, nějaký jako nový impuls je skvělej, takže mám z toho mega radost. No. Souhlas, vlastně mě přijde na tom zajímavý to, že se to začíná od té nuly, že třeba jako svoji značku, nebo teďka taky dělám jako studio, ale už to má nějaký jako začátek skrze vlastně můj brand a tak dále, ale tohle je úplně vlastně jako nový, tak mě na tom vlastně baví ta energie a taky si myslím, že by bylo dobrý jako sdílet, co se vlastně děje jako zatím, co to všechno jako obnáší, aby ty lidi vlastně jako chápali, že to vlastně není jenom si nastavit jako kameru a tak dále, jsou tady prostě zvukaři, jsou tady jako 3 kamery a že to prostě není dělaný doma vlastně na koleni a to mě na tom jako baví, že prostě začínáme něco nového. Jako taky jsem si trochu představoval, že to bude jako jednodušší, ale těch věcí okolo toho je docela dost, že jo, ten edit, ty růzká věci. Je to jako, asi jako cokoliv v životě chceš dělat jako pořádně, tak to znamená, že to stojí peníze a čas. Ale to je ten problém. Já si myslím, že kdyby jsme nebyli designéři a dělali jsme podcast nebo cokoliv, tak je to výrazně levnější a výrazně jednodušší. Protože tím, že máme fakt strašně vysoký, nebo já si myslím, že máme relativně vysoký benchmark té kvality, tak prostě furt čeknu jako ladit covery, všechno, ale tohle vlastně děláme jako náš jako side hustle a dělat to s tím biznesem, který vlastně jako děláme a ještě navíc tohleto je celkem vlastně jako složitý, takže jako občas si říkám, že by bylo celkem fajn, kdybych nebyl designer, protože bych si mohl kupovat výrazně levnější věci a vlastně bych jako nemusel řešit, jakou to má barvu, jakou to má texturu, jakou to má kvalitu, ale jako to je vlastně podle mě věc, kterou často lidi neuvědomují, že být designer není jenom o tom, že navrhuješ něco jako na obrazovce, ale ono to prostě se s tebou provází jako celým tím životem. Jako no. Určitě no. A je fakt jako nutný taky říct, že hrozně děkujeme celému týmu, který na tom s náma pracuje, protože je tady fakt okolo spousta lidí a dávají do toho maximum, takže moc děkujeme. Děkujeme. Já bych teda asi teď blendnul jemně do vlastně prvního tématu, který dneska budeme řešit, který se vlastně hodně váže i k našemu hostovi. Dneska přijde výjimečný host, hrozně se na něj těším. A to téma, který bych tady chtěl vlastně vykopnout, je ten rozdíl a vlastně nějaký jako i vysvětlení toho, jak moc Melky... Jsem se zakecal jak píča teďka, kámo. Škoda. já začnu znova. A chtěl bych vlastně vykopnout téma, který je primárně rozdíl mezi uměním a vlastně naší prací. To znamená art versus art direction versus design i versus trochu business, protože tyhle ty všechny věci se okolo toho nějakým způsobem točí. A mně vlastně přijde, že
I já teda ze svý vlastní pozice můžu říct, že jsem s tím měl jako dlouhou dobu ve své kariéře problém, že jsem tu svoji práci a to, co vlastně dělám, nějakým způsobem považoval za určitý druh umění, když to tak řeknu, jo? Že to je něco tvoříš, něco vyrábíš, něco děláš, co má pak nějaký jako vizuál a lidi z toho mají nějaký emoce. Ale vlastně někdy před 5, 6, 7 lety jsem vlastně začal tuhle věc v sobě extrémně potlačovat, protože myslím si, že to tak je, nevím, jestli to tak doopravdy je, to je jako můj názor, myslím si, že je hrozně špatně vlastně tohle jako dělat, jo, posouvat tu svoji práci do téhle jako umělecké roviny, protože ten design je furt nějaká služba, je to nějaký problem solving něčeho, je to o tom, že to, co my tvoříme, tak ti má primárně sloužit. Jo. Když to vezmu vlastně na ty brandy, tak to se možná některým lidem líbit nebude, ale já o sobě jako hrdě prohlašuju, že jsem vlastně takový instalatér prostě jako se stylusem od Vakuumu, kdy prostě jako místo toho jako klíče prostě na ty trubky máš v ruce to pero a řešíš ty problémy vlastně. A účelově vlastně ponižuju ve svý hlavě trošku dopad a tu svoji práci, protože si myslím, že to ego tě pak nějakým způsobem posouvá víc do toho umění a víc do toho myslet si o té svý práci, že to je vlastně něco víc, což z mýho pohledu pak vede ke strašně jako nepříjemným věcem, jako třeba to, že ti někdo řekne, že se mu to nelíbí a ty to absolutně nejsi schopný vzít, protože vkládáš příliš velkou hodnotu. Je to zase o nějaký té identitě, co jsme řešili ten minulý díl, je to s tím hodně spojený a myslím si, že je hrozně jako tenká hranice mezi tímhle s tím vnímáním. No. Jak to třeba máš ty, nebo jak to cítíš? To je velice jako dobrá otázka. To jsem vlastně na začátku řešil jako svý kariéry jako poměrně jako často, že vlastně to bylo o tom, že lidi za tebou přijdou a ty vlastně řešíš ten problém za sebe. Že vlastně vytváříš jako řešení, který je pro tebe a on je vlastně jako pro ně. A tím pádem tam vzniká strašný mismatch mezi tím, co oni vlastně v vozovkách jsou, jaký mají to DNA, jak jsou vlastně jako unikátní. Že to není vlastně, na začátku jsem to dělal tak, jsem to dělal ze sebe, když to musí vždycky vycházet jakoby z nich, že ty extrahuješ vlastně to DNA té věci a jenom to vlastně vytvoříš, dejme tomu, ale nevychází to z tebe, ale vlastně jako z nich. S tím, že pro mě umění versus design mám takovou jako jednoduchou definici v tom, že umění nutně nemusí nic řešit, to může vyvolávat nějakou emoci, když to ten design musí řešit nějaký konkrétní problém, ať už je to biznisový problém nebo vizuální, jakýkoliv, ale to umění může být pro někoho může znamenat tohle, pro někoho tohle, ale ten design musí relativně precizně, ať už prodat víc kusů oblečení nebo prostě čehokoliv, no ten brand musí být víc vidět a prostě řeší to jakoby konkrétní problém. Ale jak říkáš, často to je o tom, že ty designéři do toho vlastně projektujou jakoby sebe, což do určitý míry jako dává smysl, ale je tam fakt velice tenká ta hranice v tom, kdy že to už to jakoby seš ty a nejsou to oni. Tohle se mi třeba konkrétně stalo, je to jiný odvětví, ale když jsme navrhovali jako barák, vlastně s architektem, tak jsme mluvili s architektama, který dělají prvorepublikový vlastně jakoby vily a oni jasně super, navrhneme vám to, ale bude to celý podle nás. Jakože budou tam takový typy oken, takový ty materiály a tak dále a vy to jenom zaplatíte a jenom tam budete žít. A říkám, hele, jako líbí se mi vaše práce, ale jako já to platím a já tam budu žít v tom baráku a nechci jako dělat kompromisy jenom protože je to nějaký váš jakoby rukopis. Jo. Takže jsem s ním přestal jako spolupracovat a šel jsem s někým jiným, kdo ba naopak to dělal se mnou a byl jako můj partner a snažil se ze mě vlastně dostat ty myšlenky a přetvořit to v tu realitu. Takže vlastně takhle vzniknul můj barák a podobně jako přistupuju i k tomu designu. A přijde ti, že je vlastně na tom trhu jakoby místo pro tenhle typ? Protože já si myslím, že určitě je, jo, ale spíš se chci dostat k tomu, že máš v podstatě několik těch linek, jo, že buď si přesně najdeš nějakýho toho člověka, který má přesně nějaký ten unikátní rukopis a toho si vybereš na to, aby ti to vytvořil. Ale zase se vracím zpátky k těm brandům, kdy vlastně podle mě mít rukopis v rámci tvorby brandu je strašně špatně. Jo, že pro mě bylo třeba nejhorší, když za mnou někdo přišel a řekl mi, hele, já jsem poznal, že jsi to dělal ty.
Říkal, brácho, to mi neříkej. Jakoby já nechci, aby jsem to dělal, protože vlastně přesně to, co ty si řekl, tak já si myslím taky, že stavět ty značky a dělat tyhle ty věci, tak je o tom prostě chápat, pochopit a vytáhnout to z toho člověka vlastně. Jakoby, jo. A ty v podstatě jenom hledáš to nejlepší možné řešení, který svým způsobem s tím tvým stylem a identitou by jakoby neměl mít tolik společného. Jo. Já na sobě třeba si hodně všímám, že mám určitý období, třeba půlroční, kdy třeba používám podobný typy fontů, nebo používám podobně zpracovaný gradienty, nebo nějaký vlastně takovýhle věci. A pak vlastně jako když se na to podívám zpětně, tak vidím v tom období, nebo vidím podle té práce, v jakém období jsem to vlastně dělal. Jakoby, jo. A pak vlastně v sobě si pokládám ty otázky, jestli je to správně, jak vlastně k tomu přistoupit, jakým způsobem vlastně se tomu vyhnout, jo? Protože ty furt jsi jenom člověk a ty nemůžeš úplně upozadit tu svoji identitu v tomhle tom. Zároveň ale ta kvalita by neměla být v tom rukopisu, ale měla by být v tom, co to vlastně řeší, jak je to odvedený, ty jednotlivé části, jak je to připravený, jak s tím ten člověk může pracovat. Takže vlastně jako zrovna u těch baráků se dokážu představit, že takhle můžeš postupovat, že si řekneš, hele, tohleto studio dělá prostě tenhle ten typ a já prostě chci přesně prvorepublikovou vilu, tak jak se tam žilo a tyhle ty lidi mi to dokážou vlastně jakoby postavit. Ale nemám tu možnost do toho mluvit. A pak máš vlastně tu druhou možnost toho, že si k sobě vezmeš přesně toho parťáka, který to s tebou jakoby vymyslí, ty do toho mluvíš, dáš do toho vlastně ten kus sebe a víc to jakoby staví na tobě. A teď je vlastně jako pro mě těžký říct, co je správně a kde je vlastně nějakým způsobem ten jako pomyslnej prostě cvuček toho na té jako lince, kdy to vlastně je správně a kdy už je to jako za hranou toho, že netvoříš něco, co řeší něčí problém, ale vlastně vyjadřuješ nějakou svoji emoci a dáváš do toho to svoje intro vlastně. No. Já bych to vlastně vzal odzadu s tím, že já o tom přemýšlím tak, že pokud ten brand nebude postavený jakoby na tobě jako značce, tak je velice těžký ho vlastně jako udržet, protože není autentický. To znamená, že když my ten brand postavíme na nějakém mým rukopisu, takže to prostě vychází ze mě a tak dále, tak je pak těžký jako to jako stavět dál, typu jako když pak ten founder bude komunikovat na sociálních sítích nebo bude komunikovat offline a bude tam jako ten mismatch té energie a té tonality, té značky, tak se to celý vlastně začne rozpadat a z dlouhodobého hlediska je to neudržitelné. Když ty extrahuješ to jejich jako v úzovkách DNA a postavíš to na nich, tak pro ně je to potom i snáš to udržovat, komunikovat ty hodnoty a tak dále. A z toho hlediska mi to vlastně přijde jako zajímavější, ale každý vyžaduje trošku jako jiný v uvozovkách přístup, protože třeba některý lidi nechtějí být, nebo klienti nechtějí být angažovaný v tom procesu, chtějí prostě jako mně se líbí tohle, pojďme takhle postavit, ale to zcela upřímně nejsou ty moji jakoby klienti. Mě fakt jako baví vlastně to udělat vždycky na nich a nesnažit se tam propisovat tyhle ty jako věci. Ale pak, jak říkáš, třeba u mě se tam často propisují ty detaily, typu linky nebo nějaký paterny, které jsou jako moje věci, které se tam snažím jako dostat, ale to si myslím, že není nutně úplně jako špatně, že to už je pak už nějaký jako secret sauce taková jako malinká věc, která jako jde z tebe, ale nemělo by to na tom stát. Když tu věc odebereš, tak by to furt jako mělo fungovat, ale hlavně vždycky je to tak, že já to dělám jako zrcadlo. Ty lidi vlastně jako ke mně přijdou a já říkám, hele, tohle vůbec není o mně, ale já to potřebuju dostat z vás a jenom to v úzovkách přetavit tu realitu a províst vás tím procesem jako průvodce, když jdete po městě, tak vám ukazuje jako tu historii té věci a ve výsledku, jako když projdete tou celou jako exibicí, tak vlastně víte, o čem to bylo, jak to fungovalo a kam to směřuje. A takhle nějakým způsobem já se snažím jako ty věci v tom designu, ne v umění jako komunikovat. Ono hlavně se k tomu i váže to, že ve chvíli, kdy ty vlastně máš nějaký jako ten svůj čistý signifikantní styl nebo nějaký jako konkrétní prostě vizuální vyjadřování, který vlastně opakuješ, tak mi přijde, že jako hlavně v této době, ve které žijem, tak je to podle mě i hrozný mínus, protože žijem v době, kdy ten styl je nějakým způsobem velmi jako jednoduše napodobitelný i díky jako novým technologiím a tedy. Přijde mi, že třeba před těma 15-20 lety bylo hrozně moc lidí, kteří měli nějaký výjimečný styl v něčem, prostě unikátní. Jo? A vlastně viděl si ty paterny jako mnohem víc než vlastně teď, protože když to třeba vezmu na ilustrace, tak před 10-15 lety každý prostě ilustrátor byl výjimečný tím svým stylem. Dneska vlastně to spadá k tomu, že ty by si vlastně ten styl mít neměl, protože tím nakrmíš to AIčko a vlastně ti to vyplivne nějaký jako výsledek a vlastně ta tvoje identita jakoby ztrácí tu originalitu a vlastně mi přijde, že víc a víc se posouváme v té době, tak
ti spíš uškozuje mít nějaký konkrétní styl v tomhle tom biznesu. A myslím si, že furt bude jako místo pro lidi, kteří jsou v něčem jiný a unikátní, v nějakém jakoby přístupu, ale už by to nemělo být vlastně jenom o té vizuální stránce, jenom o tom výstupu, ale že to je jakoby ta, dejme tomu full experience. Myslím si, že to je přesně ten člověk, který jakoby dneska přijde, že jo, jako host. Takže vlastně tato posouvá, nebo ten náš host to posouvá do těch jako jiných už jakoby sfér té unikátnosti, kde to je o těch emocích a není to jenom o tom, že já za počítačem něco nadesignu, vytvořím a vyšlu to ven a tím je to výjimečný, ale je to vlastně výjimečný a jiný v tom, jak si k tomu přišel, v tom, jak nad tím přemýšlíš, v tom, jaký vztah si navázal s tím člověkem, jakou jako emoci si vlastně v tom celém procesu zažil, kdo na tom s tebou vlastně jakoby pracoval a víc se to jakoby tříští do tohohle z toho, no, že vlastně podle mě už jako pás mít nějaký jako ten jeden styl a ten jako dělat dál a držet si to jako to svoje jako know-how svým způsobem. Že to je vlastně málo, ten vizuální styl jenom. Souhlasím. Ze 100% z toho, co vlastně říkáš, s tím, že když to otočím zase trošku jakoby na sebe, tak já když jsem jakoby začínal, tak to vždycky bylo o tom, že volám s lidma a oni mi říkají, my děláme healthcare aplikaci. A už jsem přestal poslouchat a už jsem nevěděl healthcare, OK, že to bude zelený, bude tam takový font yes. A tenhle pattern, dobrý, vyřešeno, jenom to udělám. A vlastně už jsem úplně ignoroval to, že máš healthcare, ale oni jsou třeba jako pocházejí z Anglie, co mají nevím, nějaký takový background a propsat do toho tu unikátnost té daný jakoby značky a to si myslím, že je ten jako secret sauce v dnešní době, který ti jako umožní ty věci dělat jinak a vlastně ty lidi jsou potom na to pyšní. To je ta věc. Já často se fakt setkávám s tím, že když děláme ty značky, tak ty lidi jsou jako v úzovkách jako reálně dojatý z toho, že si z nich jako extrahoval jako to jejich DNA. Vidějí to v tom. A že to jsou vlastně, že jim nastavíš to jako zrcadlo. Jo, že to vlastně není uniformní věc jenom z té industry, protože děláš healthcare, tak to bude zelený. A ba naopak si myslím, že v dnešní době je to, že potřebuješ vystoupit z řady, takže nejde o tom přemýšlet, takže industry je vždycky zelená, vždycky modrá a tak dále. Ba naopak jo, to nikdo není růžovej. OK, pojďme vystoupit z té řady. Víš, jakože i přemýšlet o nějakým jako trošku kontroverzi, což se dostáváme jako zpětně jakoby k tomu hostu, ale fakt si myslím o tom, že to je, není to o nás, ale o těch lidech jako na té druhé straně a my děláme jenom tu fúzovka exekutivu a zkoušíme ty různý jako úhly. Ale to svým způsobem jako já mluvím ze své pozice, jo, ale někomu to samozřejmě tak přijít nemusí, ale mně to pak vlastně přijde i svým způsobem jako jednodušší, protože ty prostě přijdeš jako k tomu člověku a jediný, co děláš, je, že ho čteš, nastuduješ a pochopíš, což už sam o sobě pro některý lidi extrémně složitý. Ale to je jako umění. Jakoby. Ale svým způsobem mi přijde, že tohle je vlastně ta věc, která to jako odděluje mnohem víc od toho, hele, jdu ti udělat brand, anebo jdu ti udělat brand vlastně, jakoby. A je to čistě o té lidské stránce. A v tom já jakoby necítím umění a v tom spíš jako cítím určitou jako unikátnost toho každého jedince, který prostě tady po té planetě jako chodí. Jo? Prostě kdyby si mě jakoby vyměnil třeba v Jiskře, tak to bude úplně o něčem jiném prostě. Kdyby tebe vyměnili ve tom studiu, tak to všechno vypadá taky úplně jinak. Jo? Nemusí to být nutně špatně, ale bude to úplně prostě jiný vlastně. A spíš vlastně, než se jako pozicovat do role toho umělce nebo toho artisty, mně přijde vnímat sám sebe, jako přijde mi zajímavější, vnímat sám sebe prostě jako unikátního jedince a vnímat tak i všechny ostatní a vnímat ten tvůj pohled na ten svět a to, jak vnímáš vlastně to okolí vlastně za to výjimečný. A ne úplně ten vizuální výstup, protože ten vizuální výstup jenom řeší zase nějakou problematiku nebo nějakou věc, ale tu unikátnost toho dělají ty lidi, co to vlastně tvoří, jakoby. Což mi přijde hrozně krásný na tom. To je jako skvělý, ale to musíš podle mě dělat až v tom momentě, kdy odstraníš to ego z toho. No určitě, jako já s tím jsem měl na začátku fakt strašný jako problém, že jsem se fakt cítil, jako že jsem mistr světa, že umím dělat jako věci úplně v topu a jako já všechno vím jako nejlíp a není to o těch lidech na té druhé straně, ale je to jenom o mně, že to celý musím jako být vlastně jako v tom spotlightu, že jsem já udělal tu věc a jsem to jako já. A tak to vůbec jako není. A je to vlastně o tom, že tohle je právě jako mega velká pravda a mám okolo sebe strašně moc šikovných, fakt neuvěřitelné množství šikovných lidí, který ale neskončí prostě dobře protože
se hádají s těma klientama, že oni tam chtějí a říkají, takhle to prostě musí být, já jsem to takhle vytvořil a takhle to prostě bude. A mě nezajímá to, co říkáte vy, protože jste si mě najali a to je podle mě hrozně špatně a dostáváš se prostě do toho kleše, toho ega a toho, že ty si myslíš, že ta tvoje práce je vlastně něco víc, než vlastně ve finále jakoby je. Jo, že prostě furt je to děláš prostě krásný videa, krásný edity a snažíš se tam prosadit nějaký jakoby efekt. Říkám, ten efekt pravděpodobně neudělá rozdíl v tom, jak to bude vnímaný, anebo jak přijetý, anebo co to bude vlastně ve finále řešit za tu problematiku prostě, jo. A to je vlastně teď to core toho jako tématu, který my tady řešíme, že prostě balancuješ neustále jako na té hraně toho sebevyjádření. Toho vlastně vyjádření a zároveň i toho, že se snažíš za každou cenu tam prosadit to, jak to cítíš ty a vnímáš ty a mluví z tebe vlastně to ego. No. Ale zároveň je podle mě hrozně těžký se do tohle bodu dostat. Pro mě to bylo ve chvíli, kdy jsem ty věci nedělal nutně jenom já a pak jsem to vlastně pochopil. Že vlastně ve chvíli, kdy se naučíš trochu delegovat práci a začneš jakoby inkludovat ten tým a ty lidi do té tvý práce, tak už to není jenom o tobě a tam si teprve začneš uvědomovat, že to, co ty si nutně myslíš, třeba nemusí být vždycky jakoby pravda. No jako začneš to trošku vlastně jako vidět jako v GTAčku, že to vidíš jako z Bird view, jo. Třetí jako a vlastně si řekneš, ty vole, jako, že to nemůžeš dělat tak, jako, že tam budeš projektovat jako sebe, ale je to o těch lidech a ještě když tam dostaneš perspektivu někoho třetího, jako dalšího designéra, tak dostaneš úplně, nebo třetího, čtvrtýho, tak dostaneš úplně jinou perspektivu a strašně ti to jako otevře oči a to je úplně vlastně game changer. Jako no. Často se fakt jakoby stává to, že designéři mi vlastně říkají, my děláme už 7. iteraci jakoby té věci, 10., 12. a furt to nechce ten klient a já jako fakt zaťukám. Ve většině případů ty věci dávám jako na první, maximálně jako na druhou vlastně jako dobrou, většinou prostě brandů, protože jednak to dělám jako v počátek, to znamená, že si jako zvaliduju tu strategii, to jsou opravdu jako oni a pak to stavím na nich. A tím pádem oni se v tom vidějí a není tam ta projekce vlastně tebe a tím pádem oni tam nemají ten vnitřní rozkol v tom, že se jim to v fotovkách nelíbí, protože ty si pokud děláš tu práci jako krokově dobře, tak extrahuješ jako tu jejich auru a postavíš to jako na nich. Což je prostě fakt úplně jako geniální, že nevejstuješ čas na těch iteracích, je to prostě smooth jako v fotovkách proces, samozřejmě je to 95%. Je to i o klientovi hodně, no. Jakože... Tak já si ty jako lidi selektuju, že už pro mě to je tak, že když prostě si rezonujeme, vibíme, tak pojďme spolu dělat a pokud je tady jako někdo jiný, který s tím jako s mýma jako hodnotama nesouzní, úplně v klidu je tady spousta dalších jako designerů, že už to není tak, že bych jako na sílu to dělal jenom proto, abych měl jako ten cash z toho. Ale tam musíš dojít. Jo. Že oba dva jsme zažili projekty s lidma, kde jsme dělali spolu a vlastně jakoby dělali jsme to, protože narážíš. že jsme vlastně jako cítili, že to, co vlastně tady tvoříme, tak nás hrozně posune. Jo. Že to, my už tady vlastně jako mluvíme z takový tý... Jsme starý, vole. Fakt, ale že jo, že vlastně jakoby máš jako 15-17 let jakoby něčeho a teď tady z té pozice se o tom můžeš bavit a můžu tyhle ty věci tady říkat. Ale vlastně není cílem toho vzít si, že prostě každýho klienta máte poslat do prdele, když prostě s ním nesouzníte. Jo. Musíte pochopit, že jsme si prošli 10-12 let tím, že jsme dělali fakt s absolutníma magorama, kde jsme těch iterací neměli 7, ale třeba 70 nebo 700 klidně jakoby, na některých projektech. Takže jakoby tohle i to zajímavý na tomhle tom, že do tohohle bodu prostě musíš dojít. Ty nemůžeš ty věci začít takhle dělat od začátku, protože pravděpodobně nevíš jak. Na začátku hlavně. Úplně, přesně tak. Jo, to možná ono to vyznělo trochu jako, to je dobrý reality check, že to možná vyznělo trošku jako povýšeně, ale to není jako ta myšlenka, spíš je to o tom, že je to nějaké jako že jste schopni se tam jako dostat, ale zabere ten čas, samozřejmě na začátku jsem prostě bral jako všechno, jako billboard s zelenou žábou, jakože věci za 50 korun, to člověk jako neřeší, tam to prostě to musí jenom udělat, ale spíš, aby lidi počítali s tím, že to má nějaký, jako, že by to mělo mít nějaký progres. Víš, že to prostě není konstantní, že prostě furt budeš dělat jako všechno a budeš měnit svůj čas jako za ty peníze. Jako. A ono hlavně jako zbavit se toho pomyslného ega v té práci, to není takhle. To je jako intenzivní práce nejenom v té práci, ale i sama na sobě prostě, jo, že to mě vlastně taky teďka k tomu trošičku vrací, že to fakt je hrozně důležitý do toho zapojit i tu práci jako
sama na sobě jako na člověku. Protože tohle to se všechno prolíná o tvý personalitě, o tom, jaký je život, o tom, jak přistupuješ vlastně ke všemu, nejenom k té práci. A tady vlastně ještě trošku naťuknu to, že spousta lidí mluví o nějakým jako work-life balancu, jo, což je pro mě hrozně jako... Já ten koncept nedokážu pochopit, protože nedokážu oddělit svoji práci od svýho života. To je prostě furt jeden život. Prostě seš to ty. Ten oheň jako. Je to přesně tak, je to tvoje jako ne tvoje identita. Tvoje identita seš ty, ale tohle je součástí toho, co ty všechno jako děláš, kdo seš, co seš. A nemůžeš ty dvě věci oddělit a dělat jako, že hele, já jsem tady v práci takovej a pak přijdu domů a najednou jsem někdo jiný. Jsi furt jeden na ten samý člověk. Ale jsou takový lidi, ale to je podle mě způsobený tím, že my v uvozovkách milujeme to, co jako děláme. Víš, že tě baví to, co jako děláš, ale je x lidí, který prostě, teďka nechci jako trashovat, ale prostě přijdu prostě na pumpu vrátit jako balíky a ta paní na to je prostě nepříjemná, jako není to jednou jako je to prostě furt konstantně, to prostě jako asi nebaví a ty lidi prostě jsou, pak musí jako vypnout a tak dále, ale že prostě existuje samozřejmě určitá sorta lidí, kde jejich vlastně práce jako nebaví, ale tady konkrétně v tomto odvětví si myslím, že je většina lidí, že je to pro ně jako oheň. Že já si prostě dokážu, pro mě, kdybych mohl, kdyby to bylo prostě reálně možný a dávalo to biznisový smysl a tak dále, tak já bych to chtěl dělat do konce života. No jasně, souhlas. Jo, že mě to prostě fakt jako naplňuje, baví mě to a chtěl bych to prostě jako dělat, ale proto je strašně těžký. Já třeba teďka se těch věcí děje fakt tak moc, jako od studia po podcast, po jako cestování, vlogy a tak dále, že já třeba nemůžu spát, jako teď jsem prostě 2 dny fakt nemohl spát, jsem prostě přemýšlel jako o těch jako věcech a jsem reálně jako ne z Instagramu, ale z toho života, jako by prostě strašně overhyped a je to skvělý, ale pak prostě je potřeba jako najít nějaký ten balans, ale nejde to vypnout prostě. Prostě furt jede, jako mě třeba furt jede ta hlava, ale ještě bych se vrátil k jedné myšlence, je prostě potřeba se jako vzdělávat nebo jako posouvat se i mimo vlastně ten design. Víš, jakože být schopný se posunout jako člověk. A to ti podle mě strašně pomůže i v tom jako biznise. Fakt jako najít si ty jako mentální challenge i mimo ten business a dělat věci, které bys normálně jako nedělali, tak ti to strašně posune jako i v tom designu. Hele, určitě no, na druhou stránku my děláme práci, která se podle mě nedá dělat, když tu práci nemiluješ. Já vlastně neznám nikoho, kdo by dělal design a slyšel jsem od něj, ty vole, já tu práci nenávidím, já tu fochu, zase jsem byl dneska o 3 hodiny díl v práci. Já tohle možná žiju v bublině, nebo určitě žiju v nějaký bublině, ale vlastně neznám nebo nesetkal jsem se s designérama, který tu práci jako dělají, protože musí, protože to je práce vlastně jenom. Jako podle mě takových lidí jako dost, ale neznáš je, protože prostě nejsou vidět. No ono je pro mě je hrozně těžký pochopit, jak můžeš tvořit a dělat něco kreativního, když to zároveň nemáš rád, protože ta emoce se podle mě vylučuje. Ty prostě můžeš dělat spoustu prací, který nemáš rád, prostě jsou to nějaký joby, které jsou všude kolem nás, to je naprosto jasný, ale vlastně vymyslet něco jako zajímavého nebo novýho, nebo obecně něco vymyslet. Skopíruješ. Prostě si najdu inspiraci na internetu a prostě udělám to takhle a nepřemýšlej o tom. Asi. Podle mě takových lidí jako X, víš, že to prostě mají vyloženě jako, je to job jako manufaktura, že prostě jako přijde klient, potřebuje udělat poster, tak prostě udělám poster, našel jsem se na internetu, udělám trošku jinou typografii, ani tam jejich fotku, hotovo, dostanu to zaplaceno, ale to vlastně jako transakční věc. Takových designérů podle mě jako X, ale my tím, jako jak tím v fozovkách žijem, tak ty tou svojí energii jako přitahuješ ty lidi s podobnou energií a tím pádem se do tohohle z toho úplně jako nedostaneš, no, si myslím. Ne, ale stopro, jako teď mi vlastně vyjeli do hlavy takový ty pozice, prostě DTP a tak, takže jsem měl jako na mysli. Neříkám, že všichni jakoby tam, to rozhodně ne, ale jenom jako, že existují podle mě takový, ale i třeba jako i v tom UI jako designu podle mě X jako lidí, kteří se tam namotali jako během covidu a chtěli prostě tím vyvařit jako obrovský množství jako peněz, jako v San Francisco nebo jako v Silicon Valley se to prostě strašně jako dělo, a že prostě tech a tohle jako easy za 3 měsíce udělali kurz a dostali se do toho UX designéři, UI designéři a dělali to jen pro prachy jako. A teďka vlastně zjišťují, že tím, že nemají tu žádnou přidanou jako hodnotu a nemají ten drive, tak teďka vlastně jako nemají úplně to jistý na tom trhu. Což nemá nikdo, ale chápeme se. Ne, jo, to máš pravdu, no, že jako i si všímám, že
je spousta, to jsme vlastně řešili i v té 0. epizodě úplně, že začalo být spousta takových jako lidí, kteří o tom designu mluví na těch sociálních sítích, ale vlastně nedělají to ani 2 roky prostě, no. Že teoreticky tohle může být ten typ toho člověka. Já jsem o tom začal mluvit po 2 letech na sociálních sítích a myslel jsem, že vím všechno, takže fakt? No, asi jako jo, jako tak prostě to bylo nějakou jako součástí té věci, no, ale čím starší jsem, tím méně o tom vím, jako. Hustý. Jako o tom designu. No tak protože zjišťuješ, jak je to široký jako odvětví a jakože prostě furt se musíš v vozovkách učit a furt se to jako mění a rozšiřuje, takže jako na začátku jsem si myslel, že vím jako tady všechno a teď si myslím, že jsem jako tady po 10 letech. To je zajímavý, to. Já třeba jsem měl takový katarzní zajímavý moment, to je třeba 2-3 roky zpátky, že jsem došel vlastně do bodu, kdy jsem sám v sobě začal mít ten pocit, že cokoliv přijde, tak jsem schopný to vyřešit už. Že vlastně dřív jsem měl hrozný strach z velkých jako výzev a challengeů v těch jako zakázkách, v těch jobech, že prostě přišlo něco fakt velkýho. Já jsem měl vždycky... Pro mě to nebylo o tom, že jsem dělal jakoby prostě malé věci postupně, ale vždycky prostě přišla nějaká brutální výzva, na kterou jsem na 1000% neměl. Vzal jsem ji a vždycky to nějak prostě dopadlo a nějak to jako udělal. Ale měl jsem z toho hrozný strach, hrozný stres a bylo to o tom, že jsem jakoby nevěděl a v průběhu toho jsem vlastně přicházel na to, jak to udělat. Ale vlastně pak přišel ten zlomový moment, kdy prostě něco se switchlo a já jsem věděl, že i když přijde největší, prostě nejsložitější píčovina na světě, takže já už vím, jak k ní dojít a jak vlastně to celý jako zexekuovat. Protože máš tu zkušenost vlastně. No. Já vím, co myslíš, že to víceméně to, že skočíš z letadla bez padáku a ten padák si skládáš jako za letu, tak ten to měl jako vždycky v životě ze vším, prostě skočíš do toho naplno, i když nevíš jako co už si jdem do vlastně toho. Jako stane, prostě takového challenge. Let's go for that. a víceméně jako rozumím, ale já to neberu spíš z té exekutivní stránky, jako teď přijde projekt, tak vím, jako prostě udělat celý projekt, který jsem měl malý, velký, korporáty za miliardy a tak dále. To není o tom, že bych se toho jako bál, tyhle věci vím, ale spíš jako obecně o tom jako designu, že tam máš strašně moc jako podmnožin, které jsou jako ať už je to konkrétně třeba print, kde máš prostě materiály, máš jako různé jako techniky. Takhle to myslíš, jasně. Jo, spíš jako nemyslím procesně, ale myslím jako technologicky, no, typografie, prostě vytváření vlastních fontů, jo, tracking, jo, to máš jako strašně moc podmnožin těch, že teď už to mám fakt tak, že se snažím jako předtím jsem chtěl být nejlepší ve všem. Jako reálně prostě jako moje myšlenka je to, budu top ve všem, přesně. Což jako je ve výsledku důvod, proč jsem tam, kde jsem, protože jsem se fakt snažil vymasterovat motion, masterovat ilustrace, masterovat typografii, neříkám, že všude se mi to povedlo, určitě ne, ale snažím se to pochopit. A teďka mám fakt jako relativně širokou knowledge o většině těch věcí, ale teď už je to v tom bodě, že já chci pracovat s expertem, který je fakt jako top. A ty se od něj ne nutně učit, ale podívat se na ten jeho úhel toho pohledu. Jako top člověk, který dělá print, který dělá jakoby typografii, který dělá motion a dělat s nima a dát jim tu možnost jako vlastně mi ukázat ten jiný úhel na tu věc a strašně baví vlastně jako vidět to ne mýma očima, ale těma jako jejich. A to je jako strašně jako obohacující jako věc, která mě poslední dobou strašně baví. Jako. Hele, hlavně tohle je... Já si vlastně nemyslím, že existuje jiná cesta, jak se stát dobrým art directorem, než projít si všema těma jakoby věcma. Tohle máme hrozně společně a proto se podle mě v té práci i tak rozumíme, protože já neznám tolik art directorů, který by k tomu přistupovali takhle, že si fakt prošli tím vším a jsou schopní se bavit na stejný úrovni s tím expertem. No. A ne tím, že já nemám ani zdaleka takový zkušenosti, nevím, jako Krištof, nebo Jáchy, Mihy, nebo lidi vlastně ode mě ze studia, ale jsem schopný se s nima bavit na té úrovni mých toho, jazykem. Tak, že hele, prostě pojďme se na to podívat třeba z tohoto úhlu pohledu. A on mi třeba na to řekne, že to prostě vidí třeba z nějakého úplně jinýho. No. A vlastně vytváříš tu debatu a vlastně rozšiřuješ jakoby ty možnosti. A přesně v tomhle tom jako s tou souhlasím, že čím díl to jakoby děláš, tak tím vlastně víc víš, že nic nevíš, protože těch možností, jak ty jednotlivé věci zpracovat, je obří množství. No. A dřív, když nemáš tolik zkušeností, tak nad tím přemýšlíš, takže hele, jasně, tohle už jsem tady dělal, takže vím, jak na to. Jo. A vlastně máš ten jeden solving pro tu problematiku. Vlastně. A máš to tak, že máš ten jeden budget, máš časový harmonogram a potřebuješ to udělat co nejrychleji, aby ti to nestálo tolik. A tím, že to děláš sám, tak
Tomto cestu už jsem dělal, je prošlapaná, pojďme tou cestou, ale ona existuje cesta, která je úplně opačná, která bude mít výrazně lepší výsledek, ale ty po ní nikdy nepůjdeš, protože prostě na to nemáš jednak ten pohled a jednak ani čas, takže prostě fakt tam zapojit ty další lidi je jako za mě úplně jako game changer a u té art direkce tam byl, když jsem byl podle mě poprvé na By Designu na Slovensku v Bratislavě, což je jako by the way super, byla super jakoby konference a zážitky, tak tam byl talk, teďka nejsem schopný říct od koho a tam si pamatuju, že ten týpek vlastně říkal how do you wanna direct art, how you wanna be art director, jakože je to prostě strašně bullshit vlastně jako pozice, takže jako od té doby se trošku jako bojím říkat o sobě, že jsem jako art director, lomeno creative, jakoby director, ale ve výsledku to tak vlastně jako je v tom smyslu, že já udávám tu vizi, udávám ten směr, ale ne do toho, když máš třeba kompas, tak to nedávám jako přesně úplně jako ale dávám nějaký jako direkci a pak je to o těch lidech, aby to jako vyzkoušeli a dotáhli a já pak jako uvažuji nad tím, jaký jiný úhel ještě může mít, kam to posunout a prostě to v úzovkách jakoby řídím a nevím, jestli existuje, ať se to jmenuje jakkoliv, to už je jedno, ale prostě tohle mě jako baví. Ale to je ono, jo, že ta art direkce podle mě není jako stavět jasně definovaný mantinely, kam smíš a nesmíš, ale vlastně ty mantinely svým způsobem stavíš tou svojí osobností a tím, co seš, kdo seš, koho máš okolo sebe, kdo je ten klient a je to vlastně takovej fluidní prostě jako organický patvar, který ty nějakým způsobem koriguješ v ten daný moment, v ten daný okamžik na tu danou vlastně jakoby situaci. To znamená, že ta práce není v podstatě nikdy stejná, jakoby neexistuje vlastně stejný projekt. A mě třeba hrozně vadí přistupovat k těm věcem kategoricky. Jo, to znamená, hele, jasně, tak já jsem prostě kdysi dělal nějaký jako autobazár, tak teď tady děláme prostě Mercedesy, vole, tak prostě to budeme dělat takhle, protože s tím mám zkušenost. To mi přijde, že spousta lidí dělá. Tak to dělá. No a takže přesně, že strašně moc lidí takhle nad tím jakoby přemýšlí. A proto potom generuješ jako podobný věci, přesně tak, no. Generuješ furt dokola to samé. A to dělá většina agentur, jakoby. Nebo ne většina, ale jakože spousta. No. Přístup jako takhle vlastně vidím v tom smyslu, že máme interní templatey, který používáme jakoby na tuhle studenou věc. Neříkám procesní, bavím se o vyloženě jako UI kit na apky, bavím se UI kit na to a vlastně jen to barvěj, mění typografii a ty pak vlastně přemýšlíš o tom, hele, kde je vlastně ta vaše hodnota. Jako. No, říkám, že ta hodnota je vizuál, to vůbec ne, samozřejmě je to jako celek, ale jaký je rozdíl mezi tím, že budu to dělat s váma versus jako s dalšíma jako 20 lidma, protože vy vlastně jenom obarvíte tu věc, uděláte dobrý UX a dodáte mi to. Tak a já jsem se třeba dřív jako setkával s tím, že na mě byli lidi naopak nasraný, že to tak nedělám. Že když jsem třeba dělal pro jedno menší studio, tak vlastně tam měli vývojáře, který měli prostě jasně naučený to, jak připravují ty weby. A vlastně oni ti na začátku dali takovej, prostě ti poslali takový papír, ve kterém se jako psalo, jak všechno má být nastavený a podle design systému, podle kterého ty máš fungovat prostě. Kde byly všechny tyhle věci, gapy, prostě velikosti, kompletně všecko. A já jsem k tomu vlastně přišel a vlastně jsem jakoby ani nevěděl, jak tu věc jako udělat, aby byla jiná prostě, než to, co jako dělali předtím, protože máš tak striktní mantinely a máš podle nich tu jasnou cestu, jak se ty věci mají dělat, že vlastně jsem byl jako úplně ztracený, takže tohle bylo pro mě jako nejhorší možný jako joby, který vlastně existovaly, když ti někdo jakoby přesně definuje tu jakoby věc jenom proto, aby se to rychle nakódilo, aby se splnila kvota, protože je na to takový budget. Chápu, že v některých těch případech to dává smysl, mega, naprosto souhlasím. A zase se jako zpátky vracíme k tomu, kdy ten design má vyloženě čistě jenom řešit, dělat tu věc a kdy tam má být prostě asi jako i nějaká jako duše, nějaký ten sos jakoby navíc prostě, no. Jo, té strategie, která se musí určit, ale to je obecně problém jako designových systémů, což je prostě věc, která většinu designerů vlastně zautomatizovala a to je prostě věc, kterou AI je schopný dělat jako geniálně, rozeznávat paterny a tak dále, ale my tím, že jsme si ty systémy vytvářeli, ulehčili jsme si tu práci, tak já teď reálně, když mám nějaký komplikovanější projekt a mám k tomu design systém, a nepoužívám Figmu, už používám jenom Claude a všechno dělám jako v Claudu, protože mám přístup k GitHubu, jakoby repu a jenom tam loaduju ten design systém a to, co by mě dřív trvalo udělat těch 40 screenů, trvalo 3 týdny, tak teď dělám za 3 hodiny. A to je vlastně jako, protože tam není v vozovkách ta přidaná hodnota. Jakoby my prostě musíme hledat tu přidanou hodnotu tam, kde jako reálně vlastně jako je. A to, což teď už se jako to posouvá z té exekutivní části spíš do té jako do té art direkce a do té, co je vlastně jako nad tím případně potom. Jako.
Myslím, že to je ideální čas switchnout na našeho hosta. Co myslíš? Jo. Těším se na něj. Tak, já bych tady už chtěl teďka přivítat našeho hosta. Ahoj Chachluško, ahoj, moc tě tady vítám. Ahoj. Pro mě je hrozně těžký tě vlastně nějakým způsobem představit, protože to, co děláš, je pro spoustu lidí neuchopitelný a nejednoduše pojmenovatelný. Tak já bych to nechal vlastně na tobě, aby ses nám představila, co děláš, čemu se věnuješ a jak to vlastně popsat. Já si myslím, že když lidi se chtějí dozvědět, co dělám, tak občas jim vzniká takový problém, že nevědí, do čeho mě můžou zařadit. Jo? Že já vlastně někam normálně, jakože spadnu do tady toho směru, například řekneme, je Art Direction, jo? Do kterého jakoby spadám a dělám s těma lidma, spolupracuju, ale zároveň mně přijde, že v tady té době, ve které jsme jako strašně rychlá doba, teďka úplně šíleně rychlá, tak člověk, nebo jako možná jsem jenom taková já a některý lidi, kteří jsou jako podobní mně, že dělám víc věcí, než bych chtěla dělat, protože je super, když člověk dělá jednu věc, jo, a je na tom možná nejlepší na světě. A já prostě jsem se řekla, OK, já když bych jakoby takhle popsala, co dělám, tak těch směrů je mnohem více, než jakoby ten jeden. Asi bych, když budeme mluvit o nějaký konkrétní věci, tak dělám art direction, taky tam k tomu spadá performance, styling, fotografka, stylistka a prostě grafika, jo, že všechno jakoby je produkce. Prostě mně přijde, že já prostě jeden člověk, na kterým prostě to se drží a pak podle toho koukám a říkám, OK, tak kolik to bude? Jo, cena, dobrá. Jo, to umím. To udělám. Jo, jasně, koukejte, tam mám fotky. Takže u mě to je hodně takový zajímavý, protože mně občas se stávaly situace, kde mě jako normálně mi napsal Vogue, že chtějí něco nafotit. A já jsem fotila, ale to bylo hodně dávno kdy. Pak jsem začala dělat art direction a oni mi napsali a já byla, no tak jako fotím, no, tak můžu vám nafotit na telefon, když vám to nevadí. A oni, jo, jasně, a já, tak super. Takže vlastně takhle to vždycky, jakože kdybych popsala, co dělám, tak možná já bych to popsala jednou větou. Vymýšlím. Okay. Vymýšlím. Ale tohle je hrozně... A nezáleží na tom, co. Prostě já vymyslím cokoliv. Takže vlastně těch směrů je strašně moc. Já si myslím, že i vy to znáte, že jo? Že vám přijde nějaká nabídka a vy si říkáte, no tak jako já jsem to nedělal, ale zkusím to. Takže vlastně něco takového, že mě fascinuje něco zkusit novýho a nebojím se to. To je super. A já vlastně si hrozně dobře naťukla přesně to téma, který jsme tady řešili, protože si myslíme, že vlastně art director, jako ta pozice jako taková, není jako jednoznačně definovaná a k tomu, aby si pochopila vůbec, co to znamená, tak si musíš vyzkoušet velké množství prostě spektra těch věcí, které to jako obsahuje prostě. V našem případě to může být weby, animace, 3Dčko, prostě printová grafika, jo, a tak, nebo nějaký třeba nový technologie, ale vlastně ty si teďka přišla extendnula si to vnímání toho, co ta art direkce může být, že to je performance, že to je prostě vnímání jakoby nějaký focení a všechny tyhle ty vlastně věci vedou k tomu, aby si mohla říkat vlastně art director. Jako. No, já to řeknu takhle. Já si myslím, že lidi spoustu se trošku mýlí v tom, že art director zní mega skvěle, že jo? Když prostě řekneš, já jsem art director. A to. Já, když jsem to začala dělat, tak to nebylo, že jsem se takhle zbudila a říkám, jsem art director. Jo, tak já budu, co tam je? Ten art director? To budu dělat. To je úplně, to je ono. Ne, to vůbec tak nebylo. Jakože, jak když jsem to začala jako dělat, tak to bylo jenom z toho důvodu, že jsem potřebovala zaplatit nájem. Jo, to byl jediný důvod. A pak jsem se dozvěděla, že tomu se říká art director. Jo. To, pak všichni, jo, to je dobrý art director, to děláš, jo. A já, jo. Kdyby lidi věděli, že to není jako jeden směr, že ty jsi přišel boss, oblíknul ses do sačka, sednul jsi a říkáš si art director, to je člověk, který projde nějakou cestou, že já jsem se jako takhle, moje cesta začala u toho, že jsem chtěla být jako dobrý fotograf. Jo, začala jsem tímhle, ale ta fotografie mě napomáhala na to, že já jsem nebyla ten klasický fotograf, který vzal foťák a říká, ty se svlíkni a já budu fotit. Jo? Mě prostě vždycky bavilo něco kolem toho vymyslet. Že já jsem z Ukrajiny a když jsem to začínala u sebe doma, tak normálně jsem hledala modelky na vesnici, oblíkala jsem je,
ze sekáče, vezla jsem ji na nějaký lokace, fotila jsem ji. A pak jsem to prostě všechno dávala dohromady. A to je vlastně, ale to, co vlastně říkáš, je, že ty se nestáváš art directorem tím, že si řekneš, já budu art director, ale vlastně ty k tomu dojdeš, buď, anebo ne. Že v té kariéře děláš takové věci, že dojdeš do bodu, kdy vlastně se z tebe ten art director stane, anebo do toho bodu vlastně jakoby nedojdeš. To záleží. Mně přijde, že občas člověk to nemůže ovlivnit. Ty jako můžeš něco dělat, můžeš se jako snažit, ale já si myslím, že občas to někdy je ve hvězdech. Ty už se vlastně zmínila, ale mě by zajímalo, já bych se chtěl trošku vrátit zpátky a mě by vlastně zajímalo jako tvoje dětství a co tě vlastně jako formovalo. Protože dojít vlastně do této pozice, kde seš vlastně jako art director a děláš všechny tyhle věci, tak mě zajímalo, jestli tam je nějaký background z toho dětství. To je zajímavá otázka. Tak já, když bych se vrátila do toho dětství, tak takhle. To je hodně zajímavý, protože moje rodiče, když jsem byla malá, tak tady pracovali v Česku. A já jsem byla tady s níma. Okay. A chodila jsem tady do školky. Ale to bylo možná tak rok a půl nebo něco. A pak oni se zás nastěhovali na Ukrajinu. Už jsem byla na Ukrajině a vlastně už češtinu jsem uměla asi, protože mi mama říkala, že jsem mluvila úplně perfektně a pak jsem na to zapomněla. A když jsem byla malá, tak když teď to všechno začnu vzpomínat, tak mně přijde, že já jsem byla vždycky taková, že mě nebavilo dělat věci, jak mě říkají. Moje máma říkala, tak vem si, to jsou mega dobrý boty, to se musíš jakoby vzít a tyhle nový, to nech tam. A já se říkám, Já vždycky jsem ty boty vzala, oblíkla na ulici a pak šla ven. Já prostě vždycky. Dělal po svým. A hlavně mě bavilo dělat něco, kdy to lidi trošku jako... Šokovalo? No, vycházelo z nějaký míry. Jo. Já jsem normálně do školky, já se pamatuju, nevím, proč mi to napadlo. Můj táta chodil na rybu a ulovil takový, nevím, jak to se řekne správně v češtině, ale s takovýma klišťátkami, víš, prostě ulovil nějaký zvláštní prostě věci. Okay. Mě to fascinovalo. Mama to uvařila, já jsem si to dala do baťušku, přinesla jsem do školky a říkala jsem prostě... Dětem, pojďte sem. A vždycky oni, co je, co je? A já takhle to vytáhla. A oni, co? A já, a já to tady. Moje mama, normálně, když jsem chodila do školky tady, tak mama se bála chodit za mnou do školky, protože vždycky čekala, že budu se na mě stěžovat. Vždycky. Oni říkali, že vaše dcera vypadá jako anděl, ale uvnitř prostě je čert. A to je vlastně asi i něco, co tě definuje, no? Že vlastně ti to nastavilo to, jak přemýšlíš teď a to, kdo vlastně seš teď, ne? Možná jo, možná je jako super, teď jsem se k tomu tak vlastně postupně jako vrátila a jo, vždycky mě bavilo dělat věci jinak. Dostala jsem kolikrát od mamy a od taty, ale stejně mě to nebránilo jít dál. A rodiče třeba nedělali nic kreativního nebo uměleckého? Můj táta, on kreslil. Okay. Jo, a má takovou zajímavou cestu vlastně on, protože on vyrůstával úplně sám, můžu říct. Máma mu umřela hodně rychle, táta úplně ho neviděl, takže on byl tak jako, že kreslil a on teďka dělá na stavbě, že jo. A mně přijde, že mohl by se z něho stát nějaký zajímavý umělec, ale asi prostě to vzala dcera. Hustý. Jo, on jakože byl hodně, on mě vlastně, i když jsem chodila do školy, tak mě učil jako kreslit věci, že my jsme s ním seděli a kreslili, ale že kdybych já se řekla, že budu umělec, to nebyla taková, jakože moje rodina nebyla úplně jako umělecká. Já jsem normálně vyrůstala v normální, klasické ukrajinské rodině. Mamka chodila do práce, taťka taky a já pak vlastně, když se mě někdo ptá na tady tu otázku a všichni jsou trošku jako šokovaní, že jak ty děláš tohle, co děláš. Možná, jako já mám takovou tu zajímavou věc, že
moje máma je hodně věřící, takže každou nedělku jsme chodili do kostela. Okay. Mně přijde, že to u každého umělce je, nebo to stane se z toho člověka někdo úplně moc, což bude jakoby nějaký vrah, protože jak jo, že vlastně tam jsou věci, kde když čteš o nějakých jako vrazích, mě bavily ty věci. Prostě motivovaná taká motivovaná prostě vírou, že tvoje máma ti řekne, to nemůžeš dělat, protože budeš hořet v pekle. A ty jo, tak asi ne, no. A já jsem se řekla, když moje máma to říkala, tyjo, tak to by bylo to by zajímavý, jako, to bylo zajímavý hořet. Dobrá experience. Já jsem normálně pak už jako v dospělejším věku, tak četla jsem hodně knížky, které byly proti tomu všemu. A zas tam mně přijde, že narůstal ten protest. Tam prostě to úplně tak jakože říkáš, ty jako Bůh je fajn, ale co je dál? Že to není ta jediná cesta vlastně, no. Jakože takhle, když to bude koukat moje máma, tak já ho mám strašně ráda, ale já si myslím, že těch cest je mnohem více a my jsme tu, aby jsme to zjistili, každý z nás. A je jedno, jestli ty věříš na Boha, jestli ty věříš v sebe, jestli ty věříš, nevím, cokoliv jiného a dělá ti to dobře, tak go for it. Jasně, že jo. Proč ne? A já jsem si k země, vlastně mně přijde těma menšíma věcma a jich je spoustu. Já nevím, jestli to tady mám všechno jako říkat, jo, ale... Klidně můžeš. Můj táta tím, že jako byl bez rodičů, tak byl Afghánistán. Okay. Tak on ještě i válčil. Takže on je hodně takovej ostrý muž. Jo, a u toho máma, která prostě chodí do kostela, ostrý muž a já. A pak ty protiklady vlastně. Jo, oni jsou ohnivý energie společně, který prostě každý měl ten svůj názor na určitě věci. Vždycky jsem pozorovala to a říkala jsem si, že i máma má pravdu, ale i táto taky. takže vlastně ve výsledku já jsem i tu lásku, že u mě není, že já mám ráda víc mámu nebo táta, já jich mám ráda stejně. Protože oni, každý z nich mě dal to, co jakoby teď jsem. No, vlastně. Kdyby nebyl můj otec, jaký je, a moje mama, jaká je, tak já nikdy nebudu tím člověkem, kterým teďka já jsem. A taky vztahy, že jo, na člověka hodně, jako taky. Souhlas, no. Můžu tě úplně na 360 změnit. Je to hrozně zajímavý, to. Mně vlastně přišlo ještě zajímavější to, že jsi tady už jako žila jako dítě. A pak jsi se odstěhovala zpátky na Ukrajinu a teď jsi se zase vrátila. Co vlastně to Česko pro tebe znamená? Jak dlouho tady seš a jakým způsobem změnilo vlastně třeba tu tvoji tvorbu nebo přístup k té tvorbě? Nebo možná to bylo i tím, že jsi se sem přestěhovala, že jsi začala tyhle věci tvořit? Moje cesta je úplně tak... Já nevím, mně přijde, že jsou lidi, několik kategorií lidí, který jeden člověk prostě se narodí a řekne, já chci být prostě zpěvák. A je zpěvák. Jo, že prostě, a on jde od 15 prostě frčí tady v tom. Já chci být, já nevím, doktor. A je doktor. A já prostě jsem se takhle byla. Vždycky mě bavila hudba. A od malička jsem zpívala vlastně v kostele. OK. Jo, jakože tam prostě s knížkama tohle, tyhle všechny věci. A zpívala jsem vždycky ve škole. Tak měla jsem blízko k tomu, abych byla vidět, ale nikdy jsem se neřekla, že jo, chci být jako zpěvačka. Mně přišlo, že každý, když jsi byl jako menší, tak mně přijde, že vždycky ty chceš být nějaký zpěvák. No jasně, nebo popelář. Jako nebo popelář, jo. nebo něco takového, co ti přijde jako, že to může být dobrý zážitek. Jo, a já právě tím, že kde jsem vyrůstala a u nás na Zakarpatsku, ty můžeš být nebo dobrá manželka, jo, a nebo být doktor. OK. Jo. Nic mezi tím. Jakože já jsem jakoby mamince tak lehce vždycky, když jsem byla malá, tak tance, možná jako bych šla někam jako malovat a tohle a mama jako super, vždycky mě do toho dávala, ale tyjo, jako, a já jsem byla hodně toho ADHD, jakože všude prostě tohle musela jsem zkusit, tohle tam někoho zmlatit a takhle se vždycky to bylo úplně to a pak se omluvit. Ale co chci říct, že
cesta byla už vybraná mojimi rodičema hned, že jako dobrý, tak půjdeš studovat prostě medicínu a já si říkám, OK, tak já jsem ani nevěděla, co chci a co jsem zač, jo. Já jsem jenom prostě jako existovala a pozorovala. Já jsem byla dobrý pozorovatel všeho, co se kolem mě děje a byla jsem ráda, že konečně můžu být sama bez rodičů, to bylo úplně. Yes. Ten dospělý život, jakože... To bylo, viď, to jo. No a studovat medicínu, no, to jako jiný level. Ale dobrý, myslím si, že půjdu na výšku, protože já jsem byla jako na střední, jakože jsem zdravotník, zdravotní sestra. Ano. A pak všichni, kteří jako mě tam učili, tak říkali, tak vy půjdete na nějakého chirurga nebo psychoterapeuta, jako jste v tom fakt dobrá. A já... Jo, možná. No a pak, když se dostaneme k tomu Česku, tak to bylo hodně zajímavý období, když ten byl zlom. Moji rodiče už jako 1,5 roku zase vrátili pracovat, protože, jak říkám, v Ukrajině jsou další směry. Když už jako seš dospělej, tak lidi potřebují barák. Okay. Hlavně požádnej a velký, jo? Ať je vidět. Jo? Takže moji rodiče vyloženě na Ukrajině, to se nedálo vydělat, to práce, co oni dělali, tak se řekli, jak poslouchali od kamarádů, že jo, který tam jezdí, že pojedeme do Čech, vyděláme peníze a uděláme baráček. Yes. A já jsem byla jako super, tyjo, tak vůbec nebudou doma. Sám doma, 14 let. Sám doma na Ukrajině. No to tak bylo vlastně. Já už od 14-15 let byla jako sama doma a všechno jsem řešila, jako finance jsem řešila všechno, jo. Takže ty jsi zůstala sama na Ukrajině. Jo, já jsem normálně se starala o dům, o zahradu, o veškeré věci. Samozřejmě party musely být, ale když přijížděli rodiče zpátky, tak jsem úplně jako naleštila do dům, že by tam nikdo nebyl. Všechno bylo úplně tak, jak to mělo vypadat. Že? Takže a pak, potom, jak jsem skončila, tak jsem se řekla, tak já se jdu podívat, co je na tom Česku tak hezkýho. Tak jsem tam přijela a samozřejmě nic hezkého ze začátku není, protože ty jako vidíš jako tu krásu, ale řeknu vám z pohledu toho cizince, no, jasně, jo? Že ty vidíš tu krásu toho Česka. Říkáš, tyjo, já bych chtěla tady studovat všechno, ale ty možnosti jsem neměla. Jakože takhle, jak normální děti, jakože takhle. Češi, jo, ty jsi Čech, máš maturity tohle, nebo ruský taky imigrace, studenti, kteří si udělají zkouškový tady a takhle. To bylo něco, co bych hrozně chtěla, ale nemohla jsem si to dovolit finančně, protože moje rodiče makali na tom bytu, že? Takže já jsem tady zkusila pracovat a práci jsem změnila hodně moc. Jsem pracovala normálně od začátku, to byla servírka, měla jsem nádobí, uklízečka, já jsem furt to měnila. Pak jsem si řekla, tak to ne, jakže ne, já se vrátím na Ukrajinu a prostě zkusím tu medicínu. Já jsem se vrátila, pracovala jsem rok, jak zdravotní sestra. A já jsem vlastně teď dělala přednášku a tam byly fotky, že já nevím, jak se toho říká, ale normálně je to komputerná tomografie, nevím něco, že ty... To jsem dělala já, že tam přijde člověk, ty mu řekneš dobrý večer, dobrý den a řekneš mu, kam by se měl lehnout, pak půjdeš normálně do dalšího místnosti a děláš mu rentgen. No, tam je všechno v latině, mega chytrý. A pak to, vyskanuješ ho, normálně pak vidíš, co má v plicích. Byli tam doktoři, kteří absolutně mně přišlo, že museli furt koukat do knížek, protože nebyli jistí s tím, co se naučili asi na univerzitách. Takže to bylo zajímavé i tohle sledovat, že jako zajímavá a pak to byl ten bod, když jsem už začala nad tím přemýšlet, že bych chtěla odtud odejít. A já jsem normálně nebyla ten zdravotník, který byl jenom zdravotník. Mě zajímalo i normálně, já si pamatuju, že v té době bylo Bitcoin. Jasně. Takže tam byly počítači a já jsem měla kamarádi, kteří podnikali a oni mají Bitcoin, to je mega dobrá věc, tyjo. Tak já ti prostě jako jeden koupím a ty zkusíš jakoby na těch trzech. A jo, dobrý, tak já jsem normálně tam seděla vždycky. Rentgen a druhý Jo, a druhá věc, a pak oni tam všichni, protože ty lidi byli tak do 2 hodiny a pak nikdo nebyl, tak já prostě, abych se nenudila, že jo, tak jsem koukala na
dobrý, a co? A pak vždycky přijde doktor a říká, Maria, vy co to teď děláte? A já nevím, tak jako zkouším nový věci. Oni byli Zkouším stahovat Bitcoin tady na tomografu za 3 miliardy. A oni, jo, takže vy děláte, že jste prostě jako chytrá. A já nevím, jestli jako dělám, že jsem chytrá, jako tolik nejsem, ale chci zapůsobit na kamarádi, že se v tom vyznám, takže jdu se kouknout a je to asi zajímavý, protože peníze každý potřebuje. A říkají, že má to potenciál a vlastně pak za pár let ono skočilo, že jo, a oni to začali dělat úplně od toho začátku, že jo, a všichni se nám smáli. Hustý. To bylo jako zajímavý období. No a vlastně ono došlo do toho bodu, že já jsem se v té práci začala extrémně nudit. Jo, jakože úplně extrémně. To už tu tady v Česku pracovala? Ne, já pracovala na Ukrajině. Tohle bylo ještě na Ukrajině. Jo, já tam přijela jako do Česka jen tak se podívat a řekla jsem si, že stačilo. Tak jsem se vrátila zpátky a vlastně byla jsem v té práci, pracovala jsem tam rok a už jako tam byl nějaký ten bod, kdy se chachluška začala nudit. Do té práce. Jakoby. Jo, nudit se v té práci. Jo? Já jsem tam, ty jsi vlastně mohl zkoušet všechno. Ty jsi mohl být i na UZDčku, i tam, i brát lidi. Já prostě jsem zkusila tam všechno a pak jsem si řekla, no a co dál? Jako, no. A pak to bylo nejvíc, proč jsem odešla. Já jsem udělala tam fotku, kde jsem neměla dělat. Jakože na nějakém zakázaném místě? Ne. Já jsem vypadala, jak dneska vypadám a stoupla jsem si jako hopník. Okay. U dětského koutku a vyfotila jsem se a dala jsem si to na, jako neměla jsem ještě, jako měla jsem Instagram, ale my máme na Ukrajině a v Rusku, jmenuje se ta platforma V kontaktě. Okay. Znáte to? Samozřejmě ten nejlepší zdroj fontů. Fakt? No, když potřebuješ nějak, dřív, když někdo potřeboval jako fonty, tak jsi tam našla úplně všechno. Jako. Hustý. Jo, to neznáš. Ne. To je jako Facebook ruský. Zajímavý to. Takže vlastně tam jsem poslala tu fotku a já jsem měla bossa. On se podíval a někdo mu tu fotku poslal a říká, koukejte, co dělá. Koukejte. Další den jsem přišla do práce. No a ta fotka byla na zdi, no, vytiskla. A já všichni, gratuluju, Marie, ty máš narozeniny, nebo něco se děje a já jenom piju kavu a jako koukám na to a říkám si, jo, já mám narozeniny. Říkám, to je znak. To je znak, Marie. Že musím odejít. A já jsem to brala vždycky jako tak, jako že bych nebyla na něho, že nehledala jsem, že kdo za to může. Já byla jako, dobrý, tak já odejdu. Všichni, Marie, tak nemůžeš se jít tam omluvit. Říkám, ne, to by nebyla já prostě odejdu, já musím jít dál, to prostě je znak. Znak, že už tady nemám být. Já jsem za ním přišla a on, ne, já vás vůbec nechápu. Vy byste se mohli jenom umluvit, ale vy jste přišli, že chcete odejít. A já, no, prostě jsem jiná, no. Takže vlastně tím pádem jsem se rozhodla, že pojedu znovu do Česka. A to bylo hodně na chvilku jsem tam přijela, protože jsem potkala svého bývalého kluka, k čemu pak jsem se nastěhovala už to, co jsem tady dlouhou dobu, protože ta víza a furt to řešení, to je taky mega stres. Takže já jsem tam potkala kluka, byla jsem tam nějakou dobu, pak jsem zase vrátila domů zpátky, začal covid. A když byl covid, tak tam byly ty pravidla, že jo, určitě. Že ty, když přijedeš na zpátky, máš na telefonu aplikace a nesmíš ven. A já jsem to brala fakt vážně. A říkala jsem si, to mohla by být zajímavá já vždycky pro ty zkušenosti, jo. Jakože, že bych byla doma prostě jako sama, zamčená, koupím si dobrý, beru, jako týden zvládnu. No a já po týdnu jsem si říkala, tak já budu chodit ven ráno, dokud nikdo nevidí. Chodila ráno ven. A najednou jsem ten svět začala vnímat úplně jinak. Já myslím, že tím, že ten člověk má takový trošku hlad na ten svět a na ty veškeré věci, tak i to tvoje vnímání se úplně otočilo na hodně, jako 360, nebo já bych řekla, že to, co jsi jako bral jako samozřejmost, už nebereš. Totál, jako covid byl hrozně eye-opening jako moment pro spoustu lidí, si myslím. To úplně omezilo, jako totál. Prostě, na to jsi byl zvyklý, taky to úplně jako omezení dělá velký věci. Jo, totál, jo, mega. Tam se vlastně buduje největší kreativita v tom omezení. Já se ráda omezuju. No. A jako
ono je to hrozně důležitý pro nás, to omezení, že jo? Protože ve chvíli, kdy přijde klient, řekne ti, děj si, co chceš, tak je to prostě jako většinou větší problém. No, než peklo, jako, že můžeš no. dělat cokoliv a vlastně jako nevíš, kam máš jít. Nejhorší na těch lidech je, že oni říkají, ale já ti věřím. Jo. A pak přijde, Není to ono, jak nefiluju to. Ty vole, z těch 8 miliard možností jsi mohl vybrat tu druhou. To je taková ta fakta, no, jak mám ráda lidi, kteří si řeknou, i když je to trošku jako hodně tvrdý a to radši ta upřímnost. Protože když já slyším, když je někdo až moc hodnej, nebo nechává na tebe věci, tak si říkám, to jako to něco shady, viď? Tam bude něco. Takže vrátíme se zpátky k tomu zábavnému příběhu. To je hodně dlouhý. To je v pořádku. A je to super, je to zajímavý. Takže vlastně jsem potkala tu lásku, mezi náma něco vzniklo, ale jsem si říkala, tak jako je to Čech. Je to Čech, Čechem nic mít nemůže. On byl Čech na půl jakoby Bulhar a já si říkám, tyhle, tak jako no, a já? No, moje čeština brečela někde vzadu. Byla fakt bad. Logicky, když se dostaneš do jiného státu. Jo, a on se mnou mluvil a já. On něco a já. Jasně. A on, rozumíš mi? A já. Jo, jasně. To bylo úplně jakože... A nemluvili jste anglicky třeba, nebo tak? Jo, mluvili jsme, ale já jsem chtěla se naučit jako česky. Jasně, že byla jsem tady, tak byla jsem jako zvědavá vlastně na ten jazyk, že jo. Tak my jsme chvilku jako byli spolu, všechno bylo fajn, ale musela jsem se vrátit, že jo, na ten covid. Covid byl, vnímání bylo a řekla jsem si, tyjo, tak já tady nemám co dělat, tak začnu fotit. Foťák jsem měla, tak jsem fotila. A právě to, co jsem jako říkala, že já jsem prostě začala hledat, to nebylo, jako ze začátku jsem začala, jako vyfotila jsem přírodu, prostě. Jasně, krajinky. Krajinky, tohle. No, sedla jsem si a říkám, no, co teď? Co dál? Tak možná ty lidi by to chtělo. Do těch krajinek. Jo, do toho kraje chtělo dát nějakého člověka. Tak ze začátku to byly kamarádi, že jo, jsem začala táhat kamarádi. No, říkám, hele, ale musíš se trošku jako líp oblíknout, jo, to, no, ty šaty, já nevím, oni jako by se oblíkali, no a pak to postupně pokračovalo do toho, že to jsem udělala, pak jsem chodila do Vintage, nakupovala jsem oblečení, už vyloženě na nějaké focení, jsem měla nápad, už jsem začala jako skládat nějaké věci, styling, tohle, moodboardíky, takový menší, takový úplně hodně freestyle, takový dáš obrázek jeden a když... To je ten moodboard. Tyjo, já jsem tak dobrá. Pinterest. A nebo já si pamatuju, když prostě, já teď i sleduju, mám takový ty mladší kamarádi a já si pamatuju taky to svoje období, když ty něco vyfotíš a říkáš si, tyjo, to je geniální. Víš? A já úplně teď po té dlouhé době sleduju ty svoje kámoši, když on mě někde vyfotil a úplně to začal všude posílat. A já si říkám, mám to říct, nebo nechat ho? Že vlastně, víš? Reality check. Víš, a já to říkám, ne, já ho v tom nechám, ať se to užije. Jo. A na to musíš přijít na tyhle věci sám, podle mě. No to tě přijde... S nějakým odstupem času. Ne, to přichází s tím, že to tvoje vnímání, takový naivní, naivní krásy, nebo toho, že ty říkáš... Jsi dobrý. Tak hodně spadne, no. To je ono. Když ty uděláš až tak moc dobrý věc a stejně pak ono vyprší za nějakou dobu, tak si říkáš, no tak jdem se to užít, ne? Jo, máš ten svůj moment, vytěž z toho, co můžeš a prostě move on, no, jako nelpět na těch věcech. Ano. Nežít v té minulosti. Jo, to je důležitý určitě, no. Takže vlastně jsem tam jakoby fotila, pak už moje městečko pro mě taky začalo být malinké, že jo? Co říkám, tyjo, tak co je do Lvova? A já neměla tam žádný kamarádi. Co říkám, tyjo, vesmíra, hoď mi nějakého člověka. Tak jsem začala lajkovat lidi prostě ve Lvovu. A tam mě normálně napsala nějaká slečna. Já jsem nevěděla, kdo to je. Já jsem za ní jenom přijela a už jsem u ní bydlela. A skamarádila jsme se s ní. A pak jsem tam začala něco jako nafotila jsem se svýho, našla jsem taky, to je příběh. Příběh, když nemáš peníze, jo? A neměla jsem peníze na studio, kde jsem tam vyfotit v tom Lvově, tak si říkám, já bych se měla seznámit s člověkem, který má studio. A já jsem se seznámila s jedným pánem a on mi řekl, já ti dám to zadarmo, když ty to prostě uděláš rychle. Okay. Jakože bez toho, já jsem neměla pracovat se světlem, no, jasně, s těma všema věci a on, já ti nebudu pomáhat, já jenom budu koukat. A já,
dobrý. Tak normálně jsem tam přivedla nějakou modelku z nějaké agentury, to už bylo jako úroveň. Jsem našla v agentuře, napsala jsem jim a oblíkala jsem tu holku a už tam byla. Už jsem ji vyfotila a chtěla jsem zkusit jeden způsob focení, tak jsem tam úplně tak se snažila, udělala jsem jí make-up, protože jsem neměla tým. Říkám, stůj a úplně takhle to, říkám, hezká. Dobrý, takže a vlastně jsem to nafotila a ten byl takový pán, jako dobrý, tyjo, fotky, no to, že jsi nefotila. A vážně jako se světlem jsi neprostoval. Říkám, ne, a to je zajímavý, to je. No dobrý, no tak vidíš. Tak jsem takhle jakoby začala postupně fotit, pak jsem měla už nějaký klienti, ale jako pozor, jsem fotila i za peníze. Si říkám, tyjo, husta už jako jedu úplně. No a pak můj ten kluk, který byl v Čechách, tak mi říká, tak já bych chtěl, aby se přijela semka. Že bude jako vážný vztah. Vy jste byli vlastně na dálku, jste měli vztah prostě. Jo, na dálku. A já říkám, tak jako zkusím to. A po těch všech mých zkušeností v Čechách, tak jsem byla taková, jako, že tak když bude platit nájem. Taková ta, mně přijde, že ve mně byla taková ta ještě Ukrajinka. Taková ta typical Ukraine woman, kde jakože, tak je to možnost, Marino. A já jsem ho měla strašně ráda. Ale vždycky u ženský musí být to ale. Že jako láska super, ale musíš tam něco dělat. Nemůže jakoby jenom takhle si sednout a říct. A bejt prostě. No jsem hezká. Já umím uklízet. Jo. A vařit. A on se to podívá a řekne, dobře. Ale to je taky super, někdo to taky dokáže. Ale s mojou energií, já jsem to zkoušela, fakt. Já jsem zkoušela být v tom vztahu hodná, ale jsem pak přišla do toho bodu, že tak jsem chtěla studovat, přijela jsem do Čech. Říkám, OK, chci tady studovat. Tak co mi k tomu, jaká cesta? Tak musím udělat normálně nostrifikační zkoušku z medicíny. Okay. Protože jiná možnost tam nebyla. Nebo jako školu. Školu už jsem měla za sebou. Jasně. Jo, ta maturita, jak tady mají, tak nostrifikační zkouška. A to nebyla ta nejlepší cesta, říkám, ale udělala jsem to. Taky tam mám příběh. Mně přijde, že v každém tom okamžiku byl nějaký ten punk příběh. No jasně, to chceme slyšet. Já jsem tam normálně přišla a já jsem normálně neuměla ještě tolik česky a já jsem si koupila mega knížek prostě. V češtině. Jo, úplně všechno v češtině. Můj bývalý už se mnou chodil, říkal, ty krás. A u nás na Ukrajině, co jsem zjistila, my máme terapie, jedna knížka a máš to. Tady vy to máte terapie pro děti, terapie pro tady máte prostě gynekologie, a říkám, a hlavně, co jsem zjistila, když jsem přečetla ty všechny knížky, že každá knížka je stejná, v jedné je napsáno víc, v jedné míň. To bylo prostě, to byl na tom celý rozdíl, jo, toho všeho. Si říkám, OK, tak já to, Marie, ty to zvládneš. Já tam takhle seděla v letě u stolu v Čechách a říkám, tak já to zvládnu, já se naučím tohle, udělám to a budu studovat. Co se stalo? Já jsem přišla na tu zkoušku, fakt jsem se snažila, učila jsem se, ale všechno, co procházelo tohle hlavou, takhle vycházelo. Říkám, tak jo, Marie, ty prostě, já si dávám takový bod, i kdyby cokoliv, já neodejdu, dokud oni mi ty papíry nepodepíšou. Za každou cenu. Za každou cenu. Přišla tam nějaká týpka, prostě Ukrajinka. Ona říká, no já jsem se vůbec nepřipravovala. Já říkám, tyjo, to určitě to dá. A já budu muset se domluvit. Ona normálně to dala. On se zeptal na nějaké otázky a já pak sedím a úplně tady a oni úplně koukají na mě. A já na nich a oni na mě. A já. Tak já vám řeknu upřímně. A tam normálně takhle 6 lidí. A já, no. Já nebudu pracovat v medicíně. Fakt. Věřte mi. Já potřebuji to jenom kvůli tomu, že chci studovat umění. A budu mega vděčná, když mi budete fakt věřit a mě to podepíšete, protože já už to nezvládnu se učit znovu. Hustý. A oni tam byla minutka ticha, se takhle na sebe všichni podívali, říkají, odejděte na minutku, my se poradíme a můžete se vrátit zpátky. A já, dobře. Já jsem odešla a říkám si, bože, jenom ať to vezmou ty holky. Hustý. Já jsem se vrátila a oni mi říkají, jenom máme jednu na vás prosbu.
nikdy nebudete pracovat v medicíně. Říkám, fakt nikdy. Oni, dobrý, tak tady to máte. Díky moc. Hustý. Takže vlastně jsem se domluvila na stripikační zkoušku. Mega. Dobrý den. Děkuji moc. Neříkej jejich jména, prosím tě. Ne. Ale jestli to sledujou, tak děkujem. Děkujeme. A jen se tam to už bylo, když byla válka, nebo to bylo ještě před? Před válkou. Před válkou. Hustý, jo. Tak to je zajímavý. To zažíděla. A už v té době jsem byla doma na Ukrajině a mega jsem se učila česky. Jakože fakt každý den jsem studovala češtinu CZ, mě to tam bylo. Vyjmenování slova, tyhle všichni věci. A šla jsem normálně... To já taky ještě nevím. To já nemůžu doteď. To je v podě. Tak díky bohu, že ne. To byste tady mě začali vystudovat. No a normálně jsem hledala práci, tak jsem našla práce v laborce tady. Jo, mají v nemocnici někde. Ne. Ne? Ne. S potravinama. OK. Testovala. Testuju potraviny. A já jsem tam normálně byla na vodě, že testuju vodu. Byly tam i hovna, že testovali od těch lidí. A byly tam i různý potraviny. A mě fascinovalo, že jsem tam přišla a mě všichni. No tebe baví medicína. A já jsem byla, no. Ne. A oni, no tak jako, tak proč jsi tady? A já, no tak jako, je to kousek od bytu a studovala jsem medicínu, tak jsem tady. A oni, počkej, takže ty nechceš jakoby pracovat v laborkách, to je super. Ježiši, hlavně počkej, já ti ukážu něco, to je mega zázračného. Je to zajímavý, ale tebe to nezajímá. Ona normálně přinesla plíseň, že jo, v tom. No jasně. A říká, to je prostě hustý, koukni. Bomba. Koukej, jak on to podněl. A to je mikroskop, podívej se do mikroskopu. A já se koukám a říkám, je to super. Fíluju, no. Já jsem vždycky si říkala, v každém okamžiku svého života říkám, hej, možná jednou ta zkušenost sebe fakt hodí. Stopro. Víš, jako nikde nevíš možná, co mě čeká v životě, ale... Takhle nějak se cítím, když ukazuju svoji ženě mojí práci. Jakoby. Ty tu plíseň malo. Takhle taková podobná reakce, to vůbec jako nezajímá, jako lítost ti říká hezký. To je hezký, no koukejte, to je mega hezké, no to je krásný. No pak samozřejmě mě to tam začalo trošku nudit, že jo, tak jsem odešla. No a úplně náhodou jsem šla za kamarádkou na kávu a ona říká, no my scházíme člověka na recepci. Já si říkám, recepce. Nezní špatně, mohla bych tam upravovat fotky. Říkám, jo, já bych ráda tam šla pracovat, jo. Ano, tak jo, klidně přijď. Tady na Florin. Na Florenci? Ne, na Florentinum. Florentinum, jo. Tak jsem tam pracovala, tam byla Ačko, Bčko, Cčko. A vždycky musíš jakoby dělat, že koukáš tam a vydávat lidem kartičky a psát jejich jména. Aha. Ty jména občas nešly. Jakože on řekne, Tak ve Starbucksu. A já byla jakože, tak to vymyslím. Top. Prostě každé jméno bylo vymyšleno. A pak najednou někdo se mě zeptal, co dělá, když on, ty vole, nebude běžet za tím člověkem. Tam byli takový lidi, jo, úplně šílení. A já, tak to vymyslím. A oni, cože? Ty to vymýšlíš jako jména. A já, a co mám dělat? No jasně. A co když tu kartičku ztratí? Kam to koupí? No, prosím tě. Koukaj ten barák. Jsi měla trošku na párku, prostě. Já jsem byla vždycky trošku to. Mně přijde, že já jsem tam byla, protože práce. Potřebovala peníze, no jasně. No jasně, jo. Ale že bych byla až tak jako hodně. To by mě musely mega ty kartičky jako fascinovat. No jasně. Že jo, úplně ta kartička. To hlavně nestratí. Já jsem byla, jo, dobrý, jaké jméno? A tam čas byly takový lidi, víš, jako že přijdou, že jako vy neznáte moje jméno? A ty, pardon. Tak jsem pak úplně do Google koukala nějaká prostě cool holka. Cool holka. Prostě někdo nějaká investiční fondy, že jo, tam byly, takže ona investovala do nějakých dětských domovů a myslela se, že všichni musí vědět, že jak je dobrodušná, že jo. No jasně. Takže tam byly fakt jako příběhy. A těch práce jsem měla mnohem více, ale to tady... Na to nemáme čas. Bylo na samostatný podcast. Mě normálně, když jsem udělala show s Jakubem, tak mě do zpráv chodili normálně takový od lidí, s kterými jsem pracovala, jakože
tyjo, tak ty děláš teďka já s Mandiesem. Tyjo, ty jsi vždycky vypadala, že seš jiná. A to je jenom potvrzení toho, že jsi prostě jako kreativní a unikátní člověk, že jo? No mně přijde, že já nevím, jak to měli jste vy, když jste chodili do normální práce, ale já jsem vždycky měla pocit, že ty lidi jako dělají, že jsou se mnou v pohodě, ale někde uvnitř. Jo, že to nefílou. Jo. Někde To hrajou jako. No jasně, no. Ty musíš prostě udržet nějakou linku, protože se spolu vídáte, ale vlastně není to skutečný. Prostě. Nejhorší je, že já jsem se snažila být normální. V tom vztahu, když jsem byla, si říkám, Marie, já budu chodit do normální práce, se naučím česky, prostě budu normální ženská. No a já jsem se fakt snažila, protože láska je láska, ale to, co ty chceš dělat, to je většinou ta láska větší, no. Než... Ten vnitřní oheň jako těžký jako uhasit, no. Nešlo to uhasit. A hlavně bys byla sama proti sobě, kdyby se souhlasila. Byla. A pak to došlo do nějakého bodu, že jsme se museli už rozjet, já jsem věděla, že to nejde dál. On chce ne mě ve vztahu. On musí najít někoho jiného. On mě nezmění. Já jsem jaká jsem. I když jakoby máme se rádi, ale on hledá jinýho člověka. Prostě já nejsem pro něj. A bereš to tak, že vlastně v podstatě, nebo tyhle ty věci by si asi na Ukrajině v takové míře dělat nemohla, předpokládám, že tam tolik těch možností v tomhle odvětví asi není, ne? Takže... Já si myslím, že v Ukrajině vyloženě ty by se cítil úplně v pohodičce. Okay. Za prvé, protože mluvíš svým jazykem. Za druhé, nejseš někde daleko od domu. A za třetí, ty musíš přemýšlet strašně rychle. Jak to myslíš? No, protože já, když jsem přijela do Čech, tak ty nemůžeš jakoby se takhle rozválet na gauči a říct, no, dobrý. Se cítíš, jsi jako na nepřátelská, jsi na novém takým hostilní prostě území v podstatě. Ty musíš fakt přemýšlet. Vždycky hledat ty možnosti, vycházet z situací, snažit se být kompromisní s těma lidma. Všechno, i když ty chceš dělat jakoby na sebe, tak ty kolikrát jsi měl napsat lidem, lajknout jejich fotku. Já jsem, když to vrátit zpět, teď jsem jela do Čech a chtěla jsem fotit, tak já normálně jsem prošla celý Instagram lidí, co dělají v Česku. Samozřejmě jsem vůbec se nevyznala v celebritách, to můj minus, ale možná i do budoucna mi to dalo hodně bodík, protože... S nima nekomunikuješ jako s celebrití? Ne. Ani mně přijde, i kdybych věděla, já to nemám v sobě. No jasně. Jako proč? Ve finále jsou to lidi, že jo? Stejně jako proč mají víc čísel, no? Jo. Mají, a právě proč čísla mají? Protože se snažili, pracovali a mají uznání. Mají uznání, můžou vlastně tím uznáním pomoct dalším lidem, kteří jsou taky talentovaní a je to skvělý za mě. Takže taky ta cesta byla úplně... Mně přijde, že můj zlom mojí kariéry byl ten rozchod. Ono reálně prostě, já to vnímám taky, že ve chvíli, kdy jsem začal mít jakoby zdravý vztah, kdy jsi prostě s nějakým člověkem, kde na sobě pracujete a vracíte si vlastně tu energii, tak jsem začal zažívat největší posuny v práci, jo, že máš prostě klid, prostě doma, pohodlí, ten oheň v úvozovkách, jakoby řečeno. A to taky stojí, i kdyby ta ženská jako, No pracovala. mega, ale tak. Kolik se musíš ona postarat, přesně aby ty to doma měl. Přesně tak. A přijde mi, že hodně málo chlapů si tady těch věcí prostě jakoby doma váží. Když ty umeješ mu prádlo, prostě vyžihlíš, uvažíš, máš doma čisto furt. A ještě jsem stíhala chodit do práce a ještě pomáhat mu prostě s nějakýma věcmi. Jako mega, hele, za tohle mají prostě všechny ženy obrovský respekt, protože nedostávají dostatečný uznání za tohle, to si myslím, no. Já bych byla úplně super, že neleží doma, že má nějaký jako hobby, že snaží se něco udělat, že chodí ven. Já jsem hodně chodila ven, já chtěla vlastně se seznámit s lidma z té mojí branži, takže já jsem viděla nějaký event, nikoho jsem neznala, takže jsem tam chodila, prostě takhle stála, bavila jsem se, seznamovala jsem chodila prostě za těma lidma, ptala jsem se, prostě jak to dělám, mě to všechno zajímaly mě různí, vždycky jsem chodila do galerie, vždycky jsem chodila na, tady máte design blog, všechno jsem tam obcházela, s každým jsem se pobavila, prostě zajímalo mě to strašně moc. No a pak prostě tím, že ta nevěra v to, co dělám, už tam byla taková na tom bodu, a já jsem z té práce odešla, z té recepce, on na mě ještě víc a víc tlačil. Tak já jsem řekla, a dost. Tlak prostě, no. A dost. Tak jsem prostě, to bylo 2023, jsem měla to období, kde jsem neměla
ani peníze, ani byt. Jsem prostě neměla žádnou půdu. Normálně, díky bohu, že jsem ještě měla tady rodiče, kteří jako tady bydleli. Oni bydleli normálně takhle v ohrozence. Já si říkám, to je šílený, Marie, co budeš dělat? Prostě, co fakt budeš dělat? Tak jsem dala na Instagram, že hledám pronájem. A mně se ozvala moje kamarádka. A já si říkám. Jo, a právě to bylo ono. Já jsem se tam nestěhovala, sice já jsem vydělala peníze, to byly moje poslední peníze, které jsem zaplatila a to bylo hodně zajímavé. Já jsem byla na natáčení jako model, herec, přijela do Čech Zara Larsson, natáčet 2 videoklipy, mě tam pozvali a my jsme hráli s kamarádkou, že jsme lesby. Okay. V tom klipu. Prostě. Jo, že jsme si dávali prostě pusy. A ty peníze byly jako suší, tak jsem to musela vzít. A právě díky tým penězům, oni mi rovnou, když ten klip vyšel, my jsme se v ten den rozešli. Rovnou v ten den, když vyšel ten klip. A já jsem i viděla, to bylo nejvíc zajímavé, protože jak když jsem byla na tom natáčení a tam bylo něco jako art direction a udělal moodboard, jako jak máme vypadat. A tam byli ty lidi z Barandova a oni mi dělali nějaké jako peruky z 18. století. Já jim říkám, ale to vůbec k tomu nesedí, jako musíte udělat pánky nějaké, že ještě něco to. A to byla produkce, že ty den předtím chodil na ty zkoušky, na styling. A mě stylingovali, a mě stylingovali úplně debilně. Já říkám, hele, vemete ty punčochy, to bude sedět. A mě, no tak tyjo, tak to vyfotíme, uvidíme. Oni vyfotili, jsem přišla další den a mi říkají, tyjo, vzali to, no, jak jsi říkala. A pak mi všichni říkali paní šéfova, že to, co řekla, tak to bylo. Prostě. Že to vlastně, a já jsem pak si říkala, tyjo, a viděla jsem toho kluka, jak tam dělal art direction, takový prostě, tyjo, to bych chtěla dělat, to je zajímavé. že prostě, že on to vymyslel a vlastně podle toho plánu jenom to sledoval, aby to prostě zapadalo podle toho. No a pak jsem se vlastně, to bylo zajímavé, že v tom bodu jsem byla na tom natáčení, byl ten rozchod, bylo to, že všechno jsem se nastěhovala. A bylo to jako, že Marie, nebo ty jdeš zachránit nějakou práci, anebo, jo? Tak jsem si říkala, OK, tak já fotím. Tak začnu lidem prostě psát. A v té době ani jsem už neměla foťák. Jo? Takže tím, že měla jsem dobré zkušenosti, já jsem vždycky brala foťáky z biofilmsu. Já se toho vůbec nebála zkoušet nové věci z techniky. Takže jsem prostě psala značka. Fotila jsem. Byl bod, kdy jsem měla dobrou zakázku. Nebudu tedy říkat, jakou. Zaplatili mi. A zjistila jsem, že mohli mi zaplatit víc. Že ty fotky byly ve všech obchodech. Okay. Česká. To trošku jasně, no, že tě ne... Jo, a bylo to... A já si říkám, proč mě otravujou, jo? A to si musela to zažít, úplně, no. Úplně to byla poslední kapka. A se ty peníze, co byly, tak se řekla. Já jsem s tím kamarádkou bydlela a ona byla furt v Čechách. Necestovala vůbec. A já říkám, no a dost. Ona, co dost? Já nevím proč, ale mám pocit, že my teď jedeme do Paříže a něco uděláme. A ona, tyjo, tak já nevím. Takže ona prostě jenom kvůli tomu, že já prostě říkala, že to uděláme, díky bohu, že mi věřila, protože člověk se nikdy nemůže věřit na 100%. Ale ta intuice už tam plně žvála. Naslouchat sám sobě. Prostě, žvála. Jakože mně se stávaly věci, že tím, že furt točila jsem se už mezi lidma, tak mě rozložili karty. Úplně random, nějaká slečna říká, hoď se chceš, jakože ty rozložím vyložit. Karty. Vyložím ti tady. A já, a já vždycky, tak na tu práci. Ano. No Marie, tady vidím, že budeš fakt vidět. A já byla jakože, já fotím, jak já budu vidět. No nevím, to ukazuje, že budeš prostě taková celebrita. Tak postupně, ale měla bys jít tou cestou. Kam to je zajímavý, tak uvidíme, no. Kam dojdem. Kam my dojdeme. No a právě jsem jela za měsíc do Paříže pak s tím a nečekala jsem, že o to lidi budou mít takový zájem. Každý, kdo mě nezastav, tak se ptal, a co v Paříži, co tam bylo? Co tam bylo v té Paříži? Jsem viděla, že jsi ležela na zemi. A říkám, jo, bolely mě záda. Ale vlastně, jak když jsem
A to bylo jako, že jste se rozhodli sami vlastní nějaký projekt do té Francie odjet jakoby udělat. Já jsem se tím, že už jsem byla mezi jako lidma, už jsem poznala, už jsem chodila i nějaké prehlídky a bla, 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 party. Tak už jakoby jsem poznala jednoho designera, já jsem mu zavolala, říkám, já mám nápad, jedu do Paříže. Ušišme oblečení, ale potřebuji, aby bylo čistý. A on proč? Protože já chci, aby na mě lidi kreslili. Tak jo, ale jsem na tebe mega nasranej, že to děláš na poslední chvíli. Jo, že... Takže ale on to udělal, díky Altner. On to udělal a oblečení jsme měli, ale my jsme natolik nestíhali, že ještě přemýšleli, jestli budeme kupovat letenky. My jsme byli ještě takový, jako že nerozhodli. Koupil náš kameraman a já, tak kupujeme. Tak jsme koupili prostě letenky, všechno. Fixe jsem nějaký vzala. Tam jsem u kamarádce řekla v Paříži, ať nám koupí ještě nějaký spray a tak. No a jeli jsme do Paříže. S tím, že já jsem ani nevěděla, co budu dělat a že co to je performance. Já jsem jenom šla, protože já jsem potřebovala se vyjádřit už, prostě. Jako, už něco udělat takového. Ani nevěděla jsem, co takového. Něco uvidíme. Prostě tam jdem. To jako bylo fakt zajímavé. No. My jsme přijeli, nevěděli, jak probíhají prehlídky, protože tam není, jak tady v Praze, že prostě je Fashion Week, tady v tolik hodin začíná, můžete koupit. Tam to není. Ty musíš jakoby znát vyloženě někoho, kdo ti pošle, kde to bude, kde probíhat, adresa, hodiny. To jsou, Oni to nemají ani na stránkách. Oni mají jakoby na stránkách. Jako v nějakých třeba galeriích? Nebo... Ne, oni normálně mají Paris Fashion Week, že oni mají po datum, že ty můžeš vidět, jako kde, jaký den, může tam být prehlídka, ale tam není jako adresy. Jasně. Že to je jako friends and family type shit prostě. Že to je hodně close. A vlastně my jsme nějakým způsobem jsme našli na Acne Studia. Jsme tam šli, jako samozřejmě my jsme ze začátku trošku museli se zabávět. No a pak jsme šli další den na tu prehlídku a jsem nečekala, že to bude tak, že ty lidi se mě budou vnímat. Že já jsem tam stála, já se říkám, já nevím, co mám dělat, ale prostě budu stát a vnímat a pozorovat. Takže jsem tam přišla, stoupla jsem si, měla jsem takhle v ruce ty fixe, tady ty spreje a oni za mnou začali chodit sami od sebe, že to nebylo, že já jsem se jich ptala, jestli nechcete na mě nakreslit. Tam já jsem měla normálně jenom cedulku, že nakreslíte jo, na mě něco a lidi prostě chodili, brali z ruky a kreslili a šlo to. A pak já jsem si už se říkala, tak jako už, když oni mě stejně už neberou jak nějakou osobnost nebo něco, jako člověka. Plátno vlastně. Prostě plátno, tak jsem se lehla, že jo. Ať mají vlastně to, že ty když ležíš, tak já jsem mohla ještě víc. Mnohem méně cítěj tebe vlastně, jako tu osobu, ale víc ten prostor. Ano, protože když stojíš, tak oni vnímají, že stojíš. Že jako a když ležíš, tak oni můžou tě brát jenom jak nějaký objekt, něco, stůl, že jsi stůl. A jich dvakrát mě vyhodili. No chtěli jako vyhazit. Z toho... Ano. Sekuriťák už byl fakt naštvaný. Že jsem se tam... tak trošku uvolnila. A já jsem byla tvrdohlava a řekla jsem si, tak jo, já vstala, dobrý, já jsem si lehla ještě jednou. A on už byl jako, že dobře, že nezavolal policii. To je dobře, že nezavolal na mě policii. Ty, kdyby zavolal policii, tak já nevím, no tak bych byla prostě asi ještě víc vidět. Já jsem chtěla říct, že by ti to možná spíš pomohlo, než by ti to jako by ublížilo, no. No, jako, určitě, no. Nevím, jak to probíhá v té policii, oni ti vezmou, řeknou si, tak co vy slečně, co jste dělali? Říkám, nevím. Tak... Ležela na sebe. A lidi po mě kreslili. Tak co, tak by mě pustili. Ne, asi. Ještě by se s tebou vyfotila, že byla hezky pokreslená, šla bys domů. A je to. Takže vlastně takhle postupně. A pak jsem to zkusila a řekla jsem si, to bylo tak zajímavé, když už jsem odcházela, já jsem si řekla, to byl nejzajímavější zážitek mého života. No a dělala jsi to s nějakým jako cílem, jako že to chtěla prostě zažít, anebo zatím byl nějaký cíl lepší čísla na Instagramu? Víš, že jsi prostě měla zatím nějaký kalkul, nebo jsi to chtěla jenom jako prožít? Jenom prožít. Okay. Tam, jaký mohl být cíl, když ty nevěděl, co děláš? Co děláš? Cíl byl jenom tam bejt a něco udělat. Já ještě můžu být ráda, že s náma byl kameraman, že to všechno nahrál a natočil a ještě to vypadá tak,
že by naschvál se to dělo, že on mu zabíral kameru, ten sekuriťák. To bylo neuvěřitelné, když jsem viděla ty záběry. Kdyby to prostě někdo naskládal tak, jak to mělo být, že prostě... Let it flow prostě. Jo, že... Jo. Ale bylo to reálný. To bylo takový ten okamžik, fakt okamžik. To byl okamžik. A nic víc. Že mi teď jako vlastně přijde, že hodně často jako lidi, a nemyslím teďka jako tebe, ale obecně dělají věci jenom za cílem za tím cílem toho zájmu. Víš, že teďka jako se to strašně jako strojí a tohle vlastně přijde takový jako vlastně jako živý a shodou okolností se to jako natočilo, ale to nebylo tou hlavní jako myšlenkou. Ale teď mě fakt přijde ta společnost je taková, že chtějí ty lidi tu attention a chtějí, aby se to natočilo. Že kdyby se to nenatočilo, tak by to nedělali, tak to myslím. Tak jako. no, jo. Že u toho vlastně přijde, že to chceš dělat jako pro tu věc a ne pro to, abys měla jako lepší čísla, když to řeknu době. Tam vlastně mně šlo, já vlastně ani nemůžu říct, co mně šlo, možná to ani nebylo, já si vždycky říkám i se svýma nápadama, že já nikdy si to neprevlastňuju. Nikdy. Kdo ví, odkud to chodí? Jo. My všichni jsme v nějakém pohybu, všude proudí ta energie a z nějakého důvodu ten nápad přijde nebo mně, nebo tobě, nebo tobě. A sdílený vědomí prostě. Ano. A pak ty lidi si to strašně mně přijde, že privlastňujou. A to je právě to peklo. Že ty pak nemůžeš být víc unikátní, protože ty můžeš udělat něco tak zajímavého a myslíš si, že jsi to ty. Ale to se ti vysměje do ksichtu. Total, no. A hrozně dobře jsme navázali to, co jsme právě řešili předtím, že strašně moc lidí se stotožňuje přesně s tou jako věcí a jede to přes to ego vlastně. Nejede to oni jako. Tak, že to je vlastně, že já jsem ten jako umělec prostě. A přitom tohle my cítíme, že v té práci by se naopak mělo úplně jako podkosit a to ego úplně rozpustit prostě. A vlastně fakt jenom jako situačně naciťovat a fungovat prostě na základě toho, co ty děláš. U nás je to ještě trochu jiný, protože ty tvoje performance jsou vlastně není to zakázka v podstatě. Že? My svým způsobem jako designéři řešíme nějaký problém na základě nějakého jako zadání, že to je ještě trošku vlastně jako jiný, ale to, co ty tvoříš, tak je čistě jako emočně momentální nějaký vyjádření jako něčeho prostě. A líbí se mi vlastně, že to, co jsi vlastně teď řekla, no, že jako na tom nelpíš prostě, že to vyplyne a jdeš dál. Jako. Já právě, i když se vrátit k tomu všemu mému příběhu, co jsem jako zkusila, tak mně přijde, že ono, kdyby to nebylo, tak já bych nemohla pozor a vnímat ty lidi. No určitě. Že i ten performance je to o tom. A i to, že já vymýšlím takový nápady, můj nápad je nejenom o tom, že pojď dělat něco cool. A mě baví strašně surový a moment. Jo. A i mám ráda zábavu. Mám ráda, hlavně v těch klientech je ráda trošku se zasměje. Já dělám to bude hezký. Takže uklidníš trošičku. To bude hezký. Já mám jeden příběh, ale nevím, jestli to můžu říct. Doteď mám tu aliťáky po jedné zakázce. Jo, to jsem viděl, to jsem tě právě nějak začal sledovat v tomhle období právě. Jo, pamatuju si to. Jo, no to se pak vrátíme k tomu. Doteď ještě mám tyto aliťáky doma. A skrz tady ten projekt, když to ohořelo, mě objevili Zomandies. Letuška, no chcete, abych tam nahoru dala hezky, aby to tady s váma a já. Oni si myslí, že jsem fakt blázn. Teď jsem chtěl říct, si myslel, že máš nějaký problém. Prostě. Jo. Hezkou holku vždycky vezmu. Takže to máš vlastně jednoduchý. To ve výsledku vůbec to tak nevyšlo. Jsme tě právě proto pozvali, víš? Jako Problém dnešní doby, že vzniká neuvěřitelné množství jako obsahu. Za 2 dny nevíš, že si tu reklamu nebo ten content nebo ten produkt nebo něco vlastně vydělá a že to jako něco změnilo. No. Co ještě můžeme jakoby říct o Rusku? Už umřelo tolik lidí. Už my to už nezměníme. Man, yes, go with your inner child. Yeah, girl. A za mnou přijde ten kamarád z Foodshop a říká, to si děláš prdel, víš, kdo to je? A já, ne. Říká, znáš Playboy Carti, tak on je v jeho labelu.